Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No tak je to tady, vážně, milí posluchači. Připojil se nám Vítek s vedoucím kolotoče. A to znamená, že teď přijde co? Teď přijde určitě nálož mnoha informací a švihání atamanským bičíkem pana vedoucího kolotoče. Takže Vítku, vedoucí kolotoče, já vás pochopitelně zdravím, vítám vás. Všichni jsme nedočkaví, tak je to vaše a můžete se do toho všeho pustit. Ahoj. Petře, ahoj, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, dneska to pořádně roztočíme, bude opravdu velký kolotoč a termonukleární nálož hned na začátku pro alternativu, takže zdravím všech, mikrofon vás zdraví Vítek a VK, tebe taky vítám, šéf redaktor alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz. VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím. Dneska se začínáme tak nějak trošku jako pozdě, takže já vás všechny zdravím, všech posluchačových nebo všech přijímačů, které máte, a jedeme na to, no, aby jsme se netržovali. A začneme tou slibovanou termonukleární náloží pro českou alternativu nebo přímo od nejvyšší americké autority. Lidé nosící často a nebo pravidelně roušky mají o 85% vyšší riziko a pravděpodobnost nákazy nemocí COVID-19. Přesně a právě tohle zjistilo americké Centrum pro kontrolu nemocí CDC v nově uveřejněné výbušné studii, která se šíří ve Spojených státech amerických jako lavina a zřejmě definitivně zajistí Donaldu Trumpovi volební vítězství. Studie chtěla původně zjistit, jestli nošení roušek zabraňuje šíření nákazy, ale ve skutečnosti došlo k odhalení, že nakažení lidé v kontrolní skupině nosili často nebo pravidelně roušky stejně jako hlavní skupina testovaných subjektů, která se nakazila při nošení roušek. Korelace studijních dat obou skupin je děsivá a kdo měl roušku, má o 85% vyšší šanci, že se nakazí. Myslíš, VK, že přidrzlí arrogantní pitomci, mnozí ví, koho tím mám na mysli, budou nadále tvrdit, jak hadr na hubě je skvělou prevencí proti covidu. V podstatě se od té své primulizované rétoriky neodchýlí ani opíť. No ano, samozřejmě, tak budou tvrdit dál, že jo, pojedou se svojí politickou notu, nikoliv epidemiologickou, protože to je důležité. COVID-19, já mám pro něj název Hoaxvid. Hoaxvid-19 je samozřejmě ekonomický nástroj pro restart globální ekonomiky a udržení světového globálního růstu HDP. Hoaxvid-19 nemá nic společného s žádnou nákazou, je to jedna ze skupiny virů nebo ze skupiny takzvaných koronavirů, které máme v těle už minimálně posledních 20 nebo 30 let každý z nás. Jediné, co stačí udělat, je vytvořit test, který ten virus vezme, který ho najde a řekne, vy všichni jste pozitivní, hrůza, děs. Ten virus máme v sobě už desítky let. Ale pozor, důležitá věc. Jak každý ví, každý virus má něco, čemu se říká takzvaný, nebo zase proto není český výraz, něco jako je fire start, ale v podstatě okamžik spuštění rozvoje něčeho vlastně, co nastartuje nebo zapálí v podstatě ten doutnák, který potom vlastně zapříčiní, že nějaká ta nemoc prostě se takzvaně manifestuje, to znamená objeví se. A v téhleté věci, v tomhletom okamžiku vlastně vidíme, že není to o nemocných lidech. Není. Kdyby to bylo o nemocných lidech, tak byste o nich věděli, znali byste jejich jména, uměli byste na ně ukázat, mohli byste říct, tady ten prodavač v našem krámě, ten je na tom špatně, tahle prodavačka je na tom špatně. Zavřeli poštu, protože ze 4 pošťaček, který roznášejí poštu, jsou 2 nemocné, takže pošta musela zavřít, nedoručuje se pošta. Tady v tom bufetu, kam chodíme, tam je to zavřený, 2 ze 3 jsou tam nemocný. Tady v té autoopravně, kde se vyměňuje olej, že jo, nemůžu, je to zavřený, protože automechanik s kolegou jsou špatný, že jo. Tohle to všechno, zavřená, zhroucená ekonomika úplně.
Kdyby to byla pravda, kdyby to bylo v České republice, kdyby to bylo tady v Německu, kdyby to bylo ve Spojených státech, tak jak to bylo v lednu a v únoru doopravdy tehdy v Číně, ve Wuhanu, tak by byl, to by byl konec. To by byla katastrofa, protože všechno by bylo zavřené. A ne, a pozor, nikoliv kvůli tomu, že by to zavřel pan Prymula direktivně do nějakého lockdownu, ale bylo by to zavřené kvůli tomu, že by nebyli lidi, kteří by mohli v těch obchodech, v úřadech, ve školách, v podnicích, v závodech učit, pracovat, prodávat, obsluhovat. Prostě by byli místo toho v postelích. Takže co se to sakra do prčic okolo nás děje? Teď je na Aeronetu poslední článek, ten je zásadní, ten je klíčový. To je nejdůležitější za tenhle ten týden. Určitě si ho přečtěte. V noci nám do redakce jeden dobrý člověk, který se nepodepsal, samozřejmě anonym, já tomu rozumím, ofocené dokumenty, jejichž autenticitu, validitu se snažíme ověřit. No, to půjde hodně těžko, ale pokusíme se. Ofocené stránky statistik. Není to tajné, není tam napsáno, nejsou tam razítka, je to tajné, že je to utajené. Nic takového tam není, takže to nejsou tajné dokumenty. Ale určitě nejsou veřejné. Je to statistika od 1. září do, a teď aby někoho neohrozil, do určité doby tohoto měsíce, jo. Statistika od 1. září do určité doby tohoto měsíce. Věkové rozčlenění všech pozitivně testovaných osob na území České republiky. Je to evidentně je to údaj, který pochází z rezortu Ministerstva zdravotnictví. Je to několik listů, kde je vidět rozčlenění věkové. Nejsou tam žádná jména, nejsou tam osobní údaje, nic takového tam není, to znamená, není to něco, co by někoho poškozovalo, něco nebo z GDPR, to nic takového tam není, ale jenom věky. Věkové rozčlenění v procentech, percentuální počty a percentuální rozčlenění. 64% všech pozitivně testovaných osob od 1. září 2020 do nejmenovaného data tohoto měsíce, tedy října, ukazuje, že 64% z pozitivně otestovaných, nebo z té skupiny těch zhruba 85 tisíc lidí, kteří jsou teď pozitivní, tak 64% z nich, zhruba 55 tisíc lidí, je v produktivním věku. Dámy a pánové, v produktivním věku. Co to znamená? No, nás by to ani nenapadlo v redakci. Opravdu, přiznávám se, že opravdu tady ta drobnost nás vůbec nenapadla. Ti lidé přece někde musí chybět, protože podle zákona, podle epidemiologických nařízení přece ti lidé musí být v karanténě, ne? Jak to, že nechybí? Jak to, že nejsou zavřené pošty? Jak to, že nejsou zavřené podniky? Jak to, že nejsou zavřené školy? Jak to, že všechno normálně funguje? Kde jsou ti lidé pozitivně otestovaní a karanténovaní? Kdyby totiž, proč je ta statistika tak výbušná, kterou jsme dostali do redakce od toho anonyma, proč je tak výbušná? Kdyby tam nebylo to rozčlenění, kdybychom ho teď neznali, jako ho známe teď, tak by někdo mohl říct, že 95% z těch otestovaných jsou důchodci. A s tím by nešlo nijak pracovat. Protože důchodci nechodí do práce, to jsou na důchodu, že o to by nešlo nějak rozporovat. Ale tohle to je nejvýbušnější materiál, který jsme dostali. 55 tisíc lidí v produktivním věku někde musí chybět. Dámy a pánové, kde ty lidi jsou? Pokud si uvědomíte, že výkonná ekonomika republiky je nějak strukturovaná, tak když někde dojde k výpadku 55 tisíc pracovních míst, tak nastává zaměstnanecká krize na úrovni celé republiky. V České republice dlouhodobě na mizerně
placených pracovních pozic podle sdružení členů vlastně nebo organizací průmyslu a obchodu, to je ten údaj, který je starý asi tři čtvrtě roku zpátky, mám takový dojem, tak říká, že v české ekonomice chybí nějakých 100 až 120 tisíc pracovních míst na nekvalifikovaných profesích a že firmy mají strašný problém. Ale dámy a pánové, to jsou pracovní místa pro Ukrajince, pracovní místa, kde nikdo, jak se říká, z českých lidí tam nechce pracovat, to znamená těžká práce a tak dále, tak dále. To jsou místa, která chybí. To implicitně znamená co? No, že na těch místech, kde jsou Češi, jich 55 tisíc někde musí chybět. V ekonomice, v průmyslu, v podnicích, v úřadech, v zaměstnání, ve školách, v supermarketech, za kasama. Někde musí chybět. Úplně na všech úrovních společnosti. Jak to, že nechybí? Jak to, že nedochází k těm samým procesům, ke kterým docházelo v lednu a v únoru ve Wuhanu. Wuhan má 11 milionů obyvatel jako čínské město. Má stejný počet nebo o něco více, než má Česká republika. To znamená, jedno čínské město je stejně velké populačně jako celá Česká republika. Když tam v polovině ledna začal řádit tedy koronavirus, tak tam onemocnělo a bylo karanténováno 30 tisíc lidí. To je méně než polovina toho, kolik jich je karanténováno teď v České republice podle posledního údaje ze včera. 85 tisíc včera. 30 tisíc bylo karanténováno v polovině ledna ve Wuhanu. Mělo to za následek zhroucení místní infrastruktury. Nebyli lidi v bankách, protože chyběli, nebyli v podnicích, nebyli v závodech, bylo zavřeno, nakonec vláda rozhodla, že to uzavře úplně všechno z toho důvodu, aby se nešířila vlastně ta nákaza, ale pravda je taková, že ještě předtím, než vláda v Pekingu rozhodla o lockdownu Wuhanu, tak byly zavřené pošty, byly zavřené banky, byly zavřené obchody, menší obchody, supermarkety měly omezeno, protože lidé byli nemocní. Tehdy ještě netušili, co se jedná, mysleli si nějaká chřipka, nějaká angína, tehdy ještě netušili, o co se jedná, ale byly omezeny provozy, všechno bylo omezené kvůli tomu. Tohleto ale vůbec není nikde k vidění ani v České republice, ani ve Spojených státech, ani tady v západní Evropě. Vůbec nikde. Všude se mluví každý den, že tolik desítek tisíc lidí a tolik tisíc a tamhle tolik a tolik bylo pozitivně otestováno a tudíž následně uvedeno do povinné domácí karantény tolik desítek tisíc tam a tam a tam a tam a tam. Proč ti lidé na rozdíl od Wuhanu z poloviny ledna nikde nechybí. Všechno funguje, všechno je v provozu. Nic není omezeno v ekonomice a jestli je něco omezeno, tak to není kvůli tomu, že by chyběli lidé na pracovních pozicích, v prodejnách, za kasama, na pozicích učitelů. Ne. Pokud je něco omezováno, je to omezováno jak? Uměle, prostřednictvím vyhlášek a příkazů ministra zdravotnictví plukovníka Romana Prymuly. Ovšem nikdo dobrovolně neuzavírá své podniky, protože nikdo nemá zaměstnaneckou krizi, nikomu žádní zaměstnanci nechybí. Takže co se to sakra okolo nás děje, dámy a pánové? Kde jsou ty lidi? Když jich je 10 tisíc každý den pozitivně otestovaných a následně i hned karanténovaných, kde chybí? Kde se nachází? Tohleto je nejvýbušnější informace, kterou jsme dostali za několik let do redakce. Proto ověřujeme pravdivost té tabulky. Máme vysokou důvěru, jak říkají Američané, high confidence, že je to originální, že to není fake, ale to odhaluje něco naprosto neuvěřitelného. Zřejmě jsme svědky obrovského, mohutného spiknutí
neuvěřitelných, nehorázných rozměrů. Protože pokud jsou tedy karanténovány desítky tisíc lidí každý den, nebo ne, nebo 10 000 až 10 000 lidí každý den, včera to bylo 9 000, předtím nějakých 8 000, předtím taky 9 000, kolik to bude za dnešní den, to nikdo neví. Takže takovéhle objemy musí se někde v ekonomice projevit. Pokud tedy v průměru nějakých 64%, v některých regionech dokonce 73-75%, tam je to v těch tabulkách totiž podle regionu, například Ostravsko, tak jak je to vlastně rozdělené, tak tam je dokonce 73% pro lidí v produktivním věku. 73%. Více než 7 lidí z 10 otestovaných, kteří mají pozitivitu, jsou lidi, kteří chodí do práce. Jak to, že nikde nechybí? Jak to, že nikde není zaměstnanecká krize? Jak to, že nezavírají dobrovolně, ne povinně, že to někdo nařídí, ale dobrovolně, že nezavírají podniky a neomezují činnost z nedostatku zaměstnanců, kteří leží v posteli, nebo když neleží, tak jsou tedy aspoň v té karanténě doma. Takže co to znamená? No, znamená to jednu jedinou věc. Když to přesáhne určitou mez, to znamená počet těch, pokud budeme myslet, nemáme proto důkaz, aby někdo nás neobvinil, že něco považujeme za dané, toto není dané, toto je opravdu jenom velice podezřelé. Pokud tady budeme uvažovat, že ta čísla každý den pozitivně takzvaně otestovaných nejsou skutečná, jsou nějak administrativně vyráběná, nějak, nebo uměle vyráběná v laboratořích, jakože se nechalo tolik a tolik lidí otestovat, ale jsou to pouze účetní záznamy, tak v nějaké chvíli si začnou lidé pokládat jednu zásadní otázku. Jestliže tolik lidí je nakaženo, když teda oni říkají nakaženo, nikoliv otestováno, ale nakaženo, a jsou tedy v těch karanténách, jak to, že nikde v ekonomice se to neodrazí? Jak to, že nikde nechybí zaměstnanci, pracovníci? Jak to, že nikde nechybí? Jak je to možné, že všechno zůstává normálně otevřeno? Takže oni musí udělat jednu věc. Ve chvíli, kdy počet otestovaných lidí ve společnosti přesáhne nějakou úměrnou mez, kdy už by to bylo i jednodušším lidem, nechci být vulgární, ale jednodušším lidem by začalo jako docházet v hlavě, jestliže máme třeba 200 tisíc, 300 tisíc, za 2 týdny, za 3 týdny, to klidně může být, pozitivně otestovaných lidí, jak to, že nikde nechybí. To už by začalo lidem docházet, nejenom tedy nám, jako na alternativě, ale už i jiným lidem, už i mainstreamu. Jak se to dá teda zamaskovat? Jednou jedinou věcí. Vyhlášením celostátního lockdownu. Pokud plukovník Prymula ve sjednání s vládou vyhlásí pod jakoukoliv záminkou, to teď úplně odsuneme, oni vykresli nějakou hysterickou krizi, nějaký scénář, hysterie. To odsuneme teď úplně stranu. Budou mít záminku pro vyhlášení lockdownu a tím naprosto dokonale zamaskují ten nepohodlný problém s vysvětlením, jak to, že všechno funguje, když je tolik pozitivně otestovaných lidí v karanténách. Protože potom už na tom nebude záležet. Jakmile je lockdown, tak potom v tom lockdownu už můžete uměle vyrábět tolik pozitivních testů za den, kolik si zamanete. Protože nikdo už to nebude schopný odpočítat a odsledovat v živé, otevřené a fungující ekonomice. To je ta zásadní informace, která nám ležela před očima celou dobu. To je přesně ono. Oni potřebují lockdown na zamaskování umělé výroby pozitivních testů. To je největší bomba
informační bomba za posledních několik měsíců. My děkujeme tomu člověku, který nám poslal tu tabulku, ale tohleto je přesně ono. Protože jestliže tato hysterie bude pokračovat, jakože bude, to je naplánováno, bude pokračovat, to stále v České republice přibývají desítka tisíc, potom 12 tisíc a více pozitivně každý den, tak najednou jich bude tolik těch lidí, tedy minimálně účetně zapsaných, jakože jich je 100 tisíc pozitivně otestovaných, kteří právě marodí 200 tisíc, tak to už by bylo každému nápadné i v té ekonomice, té otevřené ekonomice, že zkrátka nikde ti lidé ve skutečnosti nikomu nechybí. Takže oni budou potřebovat ekonomiku zavřít. Když ne celou, tak aspoň takovou část, která by fakticky přikryla počet pozitivně otestovaných, aby se už nedalo odsledovat ono de facto nedoložitelné porovnání počtu pozitivně otestovaných lidí v produktivním věku ku stavu otevřené ekonomiky, která vlastně z části by byla v té době už uzavřena. Řeklo by se, ano, ti lidé v počtu 120-150 tisíc jsou nemocní, jsou nakažení a proto je uzavřená tahle část ekonomiky, aby to početně zaměstnanecky sedělo. Ta ekonomika, oni zavřou část ekonomiky, třeba 30%, řeknou, ta zaměstnává 400-500 tisíc lidí. Takže z té části té ekonomiky se řekne, aha, a těch 120 nebo 130 tisíc pozitivních, to jsou právě ti asi z té zrovna uzavřené ekonomiky. A oni potom mohou další týdny znovu a znovu navyšovat počty testů ve stejném vztahu ku uzavřené části lockdownu. To znamená, jestliže máte uzavřenou ekonomiku na 400-500 tisíc lidí, tak vy můžete do nějaké míry zvyšovat umělé počty pozitivních testů dané skupiny, aby to nebylo nápadné, aby se to neprovalilo, do naplnění počtu té uzavřené části ekonomiky. Znamená na 200 tisíc, na 300 tisíc, 350 tisíc. A když už se to bude blížet k naplnění, tak oni uzavřou další část ekonomiky. 50% lockdown nebo 60% lockdown. A znovu mohou dál navyšovat pozitivní testy. Nikdo to už potom nebude moci odsledovat. Ty podniky budou zavřené, ty závody budou zavřené. Tam nebude jisté, už potom nebude odsledovatelné, kdo je doma kvůli tomu, že je pozitivně otestovaný a kdo je doma kvůli tomu, že byl vyhlášen lockdown a nemocný není. Tam už to potom nepůjde rozlišit. A právě proto v posledních dnech se neustále okolo české vlády, okolo Romana Prymuly, pořád skloňuje slovíčko lockdown. Tím je to odhalené, dámy a pánové. Celé. Bomba naprosto neuvěřitelná. Tohleto právě teď se odehrává. Podívejte se okolo sami sebe. Ve vlastním městě, ve vlastní obci, ve vlastním regionu jděte na web, podívejte se, jak vykreslují jednotlivé regiony České republiky, jednotlivé okresy, jak jsou červeně na semaforu, kolik je tam lidí a tak dále a kolik je v karanténách. Podívejte se, jestli jsou závody zavřené, školy zavřené, podniky zavřené, obchody zavřené, pošťačky, jestli chodí nebo nechodí, jestli tam mají krizi. To znamená, podívejte se a co uvidíte? No, že podniky, které mohou mít otevřeno, kromě tedy hospod, které jsou zavřeny na příkaz plukovníka, tak všechny ostatní organizace, všechny ostatní obchody, všechny úřady mají normální hodiny, normální provozní hodiny.
nemají omezený personál, normálně všechno jede, žádné omezení, vůbec nic, nikdo, nikomu, nikde v pracovním personálu nechybí. Kde teda pro boha jsou ti lidé v těch karanténách? Ty desítky tisíc lidí, kde se nachází? Když ve Wuhanu v polovině ledna vypadlo jenom 30 tisíc lidí na 10milionový Wuhan, to byste řekli, to je plivnutí do moře. Když jim tam vypadlo 30 tisíc lidí, tak tam nebyli lidi v bankách, nebyli lidi na poštách, museli omezovat provoz, museli uzavírat. Tohleto není k vidění momentálně v České republice, ani tady v Německu, ani ve Spojených státech. To prostě neexistuje. Když je něco někde zavřeno v Evropě nebo v USA v dnešních dnech, tak to není kvůli tomu, že by provozovatelé, zaměstnanci těch obchodů, těch organizací, že by leželi s chřipkou v posteli nebo s covidem v posteli. Ne. Když něco je zavřené, tak je to zavřené kvůli rozhodnutí epidemiologů o lockdownu. Mandatorně je to zavřené. Ne kvůli tomu, že ten podnik musel, protože neměl zaměstnance. Ne, ne, ne. Kvůli tomu to není. Takže my teda, když se na to jako díváme, tak ty informace se dostanou na povrch. Pokud někde existuje nějaké spiknutí, pokud v informačním poli je v podstatě něco, co není přirozené, tak ta trhlina v tom informačním poli se rozrůstá. A dříve či později ta informace vyleze ven. To všechno, co vám najednou jako nedává smysl, nedává vám to rozum, proč oni dělají tohleto, proč ty vlády tak ochotně na jaře zavřely své ekonomiky, proč tyhle ty kroky, když umíralo minulý rok daleko více lidí na chřipku, než zatím za tento rok zemřelo na covid. Proč oni tohleto je vlastně jako dělají, jako kde se bere ten důvod. A nakonec vlastně vy zjistíte, že někdo v podstatě si řekne, tak tady pustíme nějakou informaci, podívejte se na to, tady máte nějaké tabulky a ještě tam dá jako poznámku, jako kde se nacházejí ti lidi, jako aby prostě jako dali tip, jako podívejte se taky, komu chybí ty lidi, když jich je tolik. No a to je přesně ono. To je přesně ten důvod, proč v nějaké chvíli oni zavřou ekonomiku. Oni hledají, oni nechtějí úplně celý 100% lockdown, to by zrujnovalo, zlikvidovalo ekonomiku, ale oni udělají částečný lockdown. Mimochodem, co Roman Primula včera nahrál na svůj Twitter? Lidi, prosím vás, zůstaňte doma. On, že usiluje o takzvaný osobní lockdown, aby lidé zůstávali doma. No ano, nechoďte do práce, zůstaňte doma. Aby tady to skolabovalo, aby tamhle to skolabovalo. To znamená, oni nemůžou zatím udělat otevřený lockdown, to znamená, nebo takzvaně mandatorní lockdown, to znamená ten, který by řekl, a vy musíte zavřít podniky a tady. Oni se tomu chtějí vyhnout tak maximálně dlouho, jak to jen půjde, ale ve skutečnosti oni stále potřebují de facto jet tu politiku neustálého nárůstu počtů ve druhé vlně, která v Číně vůbec neexistuje. Podívejte se na to video v posledním článku. V Číně už se nenosí roušky, nosí se tam jenom dobrovolně, kdo chce. Venku i uvnitř, v obchodech. Jak je možné, že v Číně, kde údajně, tedy podle mainstreamových médií, údajně, tedy vypukla epidemie, jak to, že Čínu nezasáhla druhá vlna? Jak je to možné? Epicentrum nezasáhla druhá vlna, co je to za blbost? Proč zasáhla jenom Evropskou unii, můžeme říct, že i Rusko nebo evropské státy obecně, včetně tedy, jakoby jsme vzali ten východ, a Spojené státy americké a Kanadu. Proč zrovna jako tohleto? No protože, dámy a pánové, to jsou státy západní civilizace, které je třeba, a vy už víte co, v rámci nasunování nového světového řádu, ekonomicky restartovat a resetovat. Čína ne.
tu není třeba rezotovat. Ta je připravená na nový světový řád, ta je ready. Proto v Číně nebylo třeba vyrábět žádnou druhou vlnu, tam je hotovo. Ale není hotovo v zemích západního světa, není hotovo ani v Izraeli, kde musela být vyhlášená uzávěra, mají tam lockdown. Takže vidíte, tam, kde není hotovo v procesech nasunování a rozhodování o procesech NVO, tam vypukla druhá nákazová vlna. Pouze tam, nikde jinde. A to největší chucpe je, že ani v epicentru výbuchu, údajně tedy epicentru v Číně, žádnou druhou vlnu neměli. Je říjen, chodí tam bez roušek, cizinci, kteří tam žijou, nahrávají videa, vy se na to díváte jako na nějaké obrázky z Marsu, jak je to vůbec možné, no protože tam nepotřebujou dělat globální ekonomický reset. Ten musí udělat západní Evropa, říkejme raději přesněji západní civilizace, to už se týká dnes vlastně i východní Evropy, Ruska, a musí proběhnout reset samozřejmě v Spojených států, Kanady, to znamená ještě přesněji řekněme, tak, nebo říkejme takzvané gojské civilizace. Gojská civilizace, ani bychom neměli říkat možná ani křesťanská, protože ani to už není vlastně přesné určení. Říkejme gojská civilizace. To znamená, tam ve státech gojů musela propuknout druhá nákazová vlna. Protože nepropukla skutečně, virus se ukázal slabý, neschopný, neměl moc velkou životnost, tak je třeba ho uměle mediálně držet při životě. Mediálně. Mediálně ho vykreslovat jako hrozivý, mediálně připravovat velké nárůsty pozitivních testů, které potom se ale neodráží v ekonomice. Ti lidé nikde nechybí. Protože když něco vyrábíte uměle, nemá to důsledek a dopad na ekonomiku. Není to vidět. A protože když to přeháníte a děláte velké počty umělých testů, tak dochází k další věci. Abyste to zamaskovali, musíte vyhlásit lockdown, aby nebylo možné identifikovat, že tady něco nehraje. Jak to, že lidé nikde nechybí, když je tolik lidí v karanténě oficiálně. Takže oni udělají lockdown, aby to zamaskovali. To znamená, oni se do toho potápí hlouběji a hlouběji a hlouběji a hlouběji, protože je třeba zachránit globálního ekonomického Frankensteina. Nekonečný světový globální růst HDP, který je hlavním motorem nasunování takzvaného nového světového řádu do takzvané gojské civilizace, pokud chcete. Proto v Číně není potřeba, tam mají hotovo. Tam je hotovo. To znamená, tam je všechno připraveno. Ale Evropa, evropský prostor, můžeme říkat vlastně i s tím Ruskem samozřejmě, protože Rusko, to bude velmi špatné tam v téhle iteraci Rusko dopadne, to je ani radši ani neříkat tam po Putinovi, jaké proběhnou procesy, ale to znamená, to už je dané v této iteraci, ale stejně tak Spojené státy. Proto oni odpálili tuhletu informační bombu proti Bidenovi, k tomu se ještě dneska dostaneme, proč musí být za každou cenu zvolen Donald Trump, protože není hotovo ve Spojených státech a to je důležité, ani v Izraeli není hotovo. Ale vidíte, že v Evropě se pokoušeli mnoha způsoby nasunovat procesy takzvaného nového světového řádu. Kjótský protokol nefungoval, pařížský protokol klimaticky nefungoval. Oni zkoušeli Gretu Thunberg, copatou Gretu, nefungovalo to, takže přišli s tímhletím. Přišli s druhou vlnou, s covidem, vyrábějí testy pozitivní, aby se to potom zamaskovalo, tak budou vyhlašovat lockdowny, budou vyhlašovat uzávěry. To znamená, krizové řízení. Oni už nepotřebují nic maskovat, nepotřebují vůbec nic skrývat.
Vidíte to na sociálních sítích. Už si ani dokonce nemusí hrát na demokraty. Mažou amerického prezidenta, mažou volební tým Donalda Trumpa z Twitteru, blokujou, protože už se na to ani nehrajou. Zkrátka, to je otevřená válka proti gojským národům. A můžeme říkat otevřeně, řekněme levičáci, že jsou taky gojové. No to je něco jiného. To už jsou de facto neoliberalizované trosky. To znamená všechny ty LGBT a všechny ty feministky a všechny ty social justice warriors, kteří vlastně prosazují jako liberální Ameriku, liberální procesy. Jsou všechno oběti, které jsou pouze zbytné, jsou expendable, jsou použitelné, můžou je potom zahodit, jakmile bude takzvaně hotovo. To znamená, jenom jsou určeni na tu vlastně špinovou práci, na rozbíjení národních států. K tomu jsou ti bílí degeneráti, oni neoliberální levičáci, k tomu jsou jako dobrý, to znamená k rozbíjení vlastních národů, vlastního státu. V Evropě i ve Spojených státech, nebo můžeme říkat obecně v Severní Americe, tyhle ty procesy jsou jasně nastavené, ale co je opravdu skutečně děsivé, je, jak je to zorchestrované, to znamená, jak je to připravené. Virus zjevně selhal, jak řekla doktorka Soňa Peková, že virus zeslabuje. Opravdu došlo na její slova, on zeslabuje do takové míry, co oni nečekali. To znamená, oni musí ten virus, ten příběh o tom viru, musí udržet při životě uměle. Pomocí administrativně vyráběných testů, které budou následně maskovány v ekonomice lockdowny. Takže takhle já bych ukončil naši první hodinu. Je to silné téma, asi to budete muset rozdýchat. Dali bychom si možná přestávku, Vítku, nějakých 5 minut, 6 minut stačí a potom hned bychom se pustili do dalšího tématu po přestávce. Dobře, dáme si pauzu, já tě jenom VK potom poprosím, máme ještě 3 témata, takže zhruba 20 minut stihneme. Na každé téma. No, aby jsme to opravdu stihli, budeme tím bičíkem muset švihat rychleji trošku. A dáme si tady písničku, posloucháte Svobodný vysílač, spolu s námi je tu Petr Václav ze studia Midgard, šéf redaktor Aeronetu z pravdojeského alternativního serveru Aeronet.cz, pan VK, já jsem Vítek, zdravím vás všichni tři, dáme si pauzu a po ní budeme pokračovat v dalších tématech, například úterním vystoupení Romana Primuly. Bude to velmi zajímavé, hutné a výživné, počkejte si na to. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No jo, tak jsme tady zpátky, zahrali jsme se, já doufám, že jak vedoucí kolotoče, tak Vítek je připraven. Vítku, jak jste na tom? Ahoj. Já jsem tady, Petře, ahoj, zdravím všichni. V druhé hodině VK si tu taky. Tak, to je zvláštní, protože jsme ten limit přešvihli, ten 5-minutový. A no, tak my to stihneme, to se neboj, to stihneme všechno, já to zrychlím, já to zkrátím. Super. Tak fajn, já myslím, že chcete 8 minut, tak můžete se do toho pustit. Já jenom do toho jako skočím, jako vyskočil, tohleto informovali prostě čtenáři, jakože prezident Miloš Zeman, že prý má zrovna teď v televizi nějaké české nějaké vystupování a že tam lidi vyzývá k nosi. Tady píšou k nošení roušek, tak to je nějaká zajímavost, to je asi součást teda nějaké širší akce. Ne, to už jako je vlastně něco podobného, jako když se de facto mobilizuje, to je mobilizace před vyhlášením lockdownu. Předpokládám, že příští týden bude uzavřená republika. Asi ne, tak typu zhruba. Já jsem si všiml, že je dnes velmi módním trendem, takovým rozšířeným celebrit, které píšou v novinách článek, kde se srdce rvoucím rykem popisují průběh chřipky zvané covid, jak je bolela hlava, jak byli unavení a tak dále, rozpisují to do celých článků. Je to něco jako novodobá anticharta,
A něco podobného je popisováno teď, kdy oni potom ve finále vybízejí, ať lidé to nezlehčují, neznevažují a tak dále. A něco podobného slýchávám i v rádiu, zejména tedy v Českém rozhlase Plus, který poslouchám, abych držel prst na tepu doby takzvaně. A nezaspali jsme o tom, co propagandisticky hlásají novodobé mainstreamové tlampače, řekli bychom. A tam také jsou velmi často příběhy, tam dávají lidi, kteří jsou v mladém produktivním věku a potom, jak popisují srdcervoucí scény, jak nemohli vstát, jak měli špatnou rovnováhu, jak je bolela hlava a jak byli unavení a tak dále. A vždycky jsem si všiml, že to je podle skoro jak stejného mustru, stejného schématu nebo modelu. Na konci oni říkají, protože aby si lidé nemysleli, že se jich to netýká, jako té střední a mladší generace, že se jich to netýká, že to je jenom seniori a tak dále. Tak oni říkají, no já jsem sportoval, já jsem si myslel, že jsem silný, chodil jsem do posilovny, do fitka, sportoval jsem a i mě to porazilo, podívejte se na to. Jo, takže aby v lidech zaseli takový ten základní, takovou tu základní obavu. Ten mediální narrativ. Jak to přesně tak, mediální narrativ, ano, přesně. Jako jednu věc, jako možná, že nás poslouchají lidé, kteří jako opravdu mají něco, co vypadá jako covid. Já bych je chtěl ubezpečit minimálně jako z vlastní zkušenosti. Myslím někdy v roce 2016, to bylo, a ještě ani nebyla zima, si pamatuju, že jsem měl něco, co vypadalo jako asi 2-3 dny, tohleto, jako jsem s tím ležel a pak nějak se to jako rozchodilo tohleto, ale pak to, a to bylo jako průběhu jako nějaký takový prostě jako těžký, ale ty příznaky byly úplně stejné, jako jsou popisované covidové příznaky. Už v tom roce 2016 prostě bolesti hlavy, že jo, tohleto strašné zvracení, strašně špatně, okolo prstů se měnila barva, jo, okolo nechtů, taky, jako u covidu, ale už v roce 2016. A doktor jako říkal, že to je prostě nějaký druh prostě angíny, dal na to antibiotika, která nezabírala mimochodem, nezabírala. A nakonec teda jako se to jako vyleželo, ale 14 dní jsem vůbec nic necítil jako na jazyku, ani jsem necítil nosem. 14 dní nic. A doktor říkal, že no, to jako většinou se stává u těch těžkých angín, u těch těžkých průběhů, že třeba na 2-3 týdny zmizí chuť na jazyku, zmizí prostě čich a tak dále, jako, že to jsou prostě jako ty těžké příznaky. Tohleto. A já když teď vlastně čtu teď v roce 2020 popisy průběhu covidu, tak já tam vidím to, co jsem měl v roce 2016. A doktor tomu říkal, jako, že to je nějaký druh, ani doktor nevěděl, tak říkal nějaký druh angíny. No jako závažný to bylo, prostě opravdu jako to nechutenství bylo asi 10 dní. Jsem taky skoro vůbec neznal, 10 dní to bylo opravdu jenom tak nějaký ten kompot a tohleto a prostě to nebyla chřipka, to vůbec nebyla chřipka, to byl nějaký prostě moribundus, takový hnusnej, neskutečný, ale opravdu příznaky úplně jako covid, úplně. A já věřím, že pokud nás někdo poslouchá, že v minulosti ještě před vypuknutím této krize měl něco podobného, v roce 2019 a dříve, to znamená lidé už něco takového měli a teprve dneska jako lidé jako z toho dělají prostě něco, že k tragédii, že někdo má horečku 38,5, no a? To je normální, když máte těžký průběh třeba chřipky nebo angíny, to je úplně normální. To jako to, já tomu rozumím, že někteří lidé prostě jsou slabší a ti si musí jako dávat opravdu pozor, musí se chránit, to znamená seniori, že jo, starší lidé, kteří mají nějakou predispozici, nějaké nemoci, neměli by vycházet ven, měli by se chránit, měli by mít nějaký ten respirátor, nenavštěvovat prostory, kde je hodně lidí, to znamená, ti by se měli chránit, ale není možné prostě zavírat a do lockdownu dávat celou populaci kvůli něčemu, kvůli jako, co je normální, prostě respirační onemocnění. Tak, kdyby, tomu, máme už 13 minut. Já jenom prostě chci říct, že ve chvíli, kdy už státníci vystupují, teď
tady zase přišel e-mail, že prostě jako, že Zeman prostě vyvolává nějakou paniku, nebo co. Já si to potom pustím ze záznamu, potom uvidím, co to bylo, ale pokud už jako vystupují státníci na televizi a vyzývají lidi k záchraně národa ve stavu nouze nejvyšší, tak to už je hysterie. To se nezlobte na mě, to už je hysterie. To není normální. To je jako co, kdo co to očekává. No ano, vyvolání paniky. Vyvolání paniky, to znamená, ještě není vakcína, ta dlouho ještě nebude, vakcína ještě není. Takže co, roušky? Abyste nosili roušky, roušky přidechovaly CO2, kyslík, že jo? My se k tomu ještě dostaneme. Protože to video s tím americkým vlastně aktivistou, ten Big Dell 3, který vlastně zkoušel na svém synovi Everovi vlastně tu roušku, kolik tam má toho CO2 s tím měřákem, jo, to jste viděli to video, to je... To jsme probíhali, tak já musíme fakt na další téma. Já jenom chci říct jednu věc, že oni se to snaží teď jako debankovat, to znamená jako vyvracet, my se k tomu ještě dostaneme, protože je to tak důležité, ale znovu, oni chtějí odvést pozornost od naprosto jasné konjunkce nárůstu počtu takzvaně pozitivních testů a nošení roušek a omdlévání našich dětí v základních školách a na gymnáziích. Jako v těch domažlicích. K čemu dochází, je přece jasné. Když si nasadíte roušku a nosíte ji pravidelně, ne někam na nákup a potom dolů, to je něco jiného, ale když ji nosíte denně pravidelně, třeba 8 hodin, jako ty školáci, na tom gymnáziu v těch domažlicích, tak si přidechujete celý den do plic a potom se vám to dostává a ukládá do krve ten oxid uhličitý, dlouhé hodiny a hodiny kumulujete kysličník uhličitý v krvi, který potom způsobuje omámenost, malátnost a až stav mdlob a upadnutí do bezvědomí, že sebou seknete na zem. Po mnoha hodinách, nebo dokonce po několika dnech. A oni se to snaží vyvracet s tím, že ten student medicíny, ten studentík, si tam dá na prst měřič obsahu CO2 v krvi, takovou tu pipetu, dá si to na prst a potom jako ukazuje, že když si nasadí roušku a dýchá přes roušku, tak v tom náprstku, kde se měří vlastně CO2 v krvi, že se obsah CO2 nějak nezvyšuje. To je, chápete, to je něco, protože administrátor mě na to upozornil, že prostě lidé začínají rozšiřovat prostě další cemperizační video. Jo, proces cemperizace, to víte, co to znamená, to je proces vyvracení pravdy pomocí lží. To je proces cemperizace. Chcete někomu vyvrátit pravdu, k tomu použijete lež. A to je přesně tohleto. Protože vy, když měříte na tom zařízení obsah CO2 v krvi, na tom prstu, na tom ukazováčku, tak vy po několika vteřinách nedostanete přece do toho krevního řečiště tak vysoký objem CO2, abyste na místě skolaboval, než kvůli, aby se to zobrazilo na tom kontrolním displeji. To trvá mnoho hodin, mnoho dnů, než ten obsah CO2 se vám nakumuluje v krvi, v krvním řečišti, chápete? To člověk, medic v prvním semestru tohle to musí vědět, ale ne. Oni z toho udělají video a začnou to rozšiřovat na alternativních webech a ukazují, vidíte, a tady je pravda, nevěřte tomu videu s tou růžkou, nevěřte tomu, tady ten medic to vyvrací, podívejte se na to. To je proces semperizace, lživého vyvracení pravdy. Semperizace. Na tohle to si musíte dát na alternativě pozor. Nosatí se nezastaví, budou se snažit vám pravdu vyvracet pomocí lží. Vlastních lží. Na tupé gojím. Tak. Použijí k tomu úplně všechno. Proto já jako chci říct, že ve chvíli, kdy vlasteničtí poslanci označují své vlastní voliče za
No teď se mi to vykouřilo z hlavy. Arogantní pitomce. Za arogantní pitomce, tak já říkám dobrodošli. To znamená, v tom okamžiku konec vymalováno. Poslední může zhasnout, může schodit lvíčka ze zdi, může si odplivnout, třikrát si otočí okolo osy a řekne mazltov. A hotovo. Vymalováno. A ještě si u toho dupne na potvrzení příslušnosti jako šábez gojím. Tohle to je něco neuvěřitelného. To je naprosto... Já k tomu nemám vůbec ani slov. Takže my se pustíme do dalšího tématu. Vítku, já jsem slíbil, že to nebudu protahovat. Zase jsme se spustili do jiného tématu, takže hned jdeme na další. Jasně, jasně. Vezmeme další téma. Já jenom připomenu, že Miloš Zeman, respektive Roman Prymula, spadá právě do příznivců zemanovců SPO. To znamená, tam ta příslušnost a určitá návaznost, afilace je více než zřejmá. Nicméně půjdeme na další téma v rámci vyvolávání hysterie, kterého jsi se dotkl. A půjdeme konkrétně k děsivému úternímu vystoupení Romana Prymuly v televizi, ve kterém se se stoickým klidem a skoro bez mrkání očí vyslalo skrytý symbol posledního soudu devíti andělů Boha a jejich devíti chórů podle ortodoxní Bible. Proč měl Roman Prymula za zády osm andělů a nepřirozeně dlouho nemrkal očními víčky při upřeném pohledu do kamery? Člověk mrká průměrně každých pět vteřin, někdy i častěji, ale Prymulův upřený pohled bez mrknutí připomínal spíše hypnózu. Ministr varoval před dezinformacemi, ale Roman Prymula zřejmě zhypnotizuje dost lidí, že z toho bude třeba i prezidentská kandidatura. Roman Prymula chce ale také zametat stopy pozemřelých s vysačkou obětí COVID-19 tím, že jejich těla se budou muset povinně spalovat v krematoriích. Lékaři z Itálie burcují, že COVID-19 jako příčina smrti se u zemřelých cucá z prstu a drtivá většina těl se ani nepitvá. U těch pár, které se pitvaly, ukazuje jako příčin úmrtí jiné důvody s výjimkou jediné pitvy. A k tomu všemu americké centrum pro kontrolu nemocí CDC přiznalo, že dosud nedisponuje žádnými z terénu nazbíranými kvantifikovanými laboratorními izoláty viru SARS-CoV-2. Všechny vzorky pro testy si totiž CDC vyrábí sama pomocí kultivace in vitro. Začněme VK nejprve tím satanistickým nebo spíš kabalistickým vystoupením Romana Prymuly v úterý 13. října, protože 10 000 lidí si všimlo té symboliky, jako z hororu, z Pána prstenů také. Co to mělo celé znamenat? Protože náhoda to jistě nebyla. No, bylo to samozřejmě, měli u toho dramaturga, že jo, z divadla z Karlína, to, co se nám dostalo do redakce, ale nemůžeme to ověřit, prosím vás, z Karlínského divadla, že připravil dramaturgii toho vystoupení. Mě to jako nepřekvapuje, to je normální, tohle to oni dělají tak, aby to mělo mediální antré, to znamená, aby to mělo prostě vliv a takzvaně, aby to mělo ten důvod, ten dopad, aby to mělo. To znamená, oni se tam postavili. Byl tam Prymula, ten tam byl za tím stolkem a měl za sebou osm svých poradců a těch vlastně těch souputníků postavili vždycky tak jako čtyři takhle, čtyři nalevo, čtyři napravo, tam stáli na tom schodišti jako na orloji a chtěli v podstatě jako vyslat nějaký signál jakési asi zřejmě jednoty, vážnosti, určitě vážnosti, to znamená ta vážnost z toho vyplývá, ale co je důležité? Prymula, když měl ten projev, tak se tvářil, nebo ten jeho obličej byl úplně jak z jiného světa. Upřený pohled s naprosto minimálním mrkáním, naprosto minimálním, úplně jak v tranzu, jako kdyby hypnotizoval skrze obrazovku občany. Hypnóza. Úplně. Ještě k tomu mohli pustit nějakou hudbu, nějakou scénickou hudbu, aby to bylo ještě víc jako podkreslený. Prostě ta děsivost. A samozřejmě, že proč on s nám vybral jako osm pobočníků? Proč tam nebylo sedm? Nebo pět? Nebo deset? Nebo dva? Nebo tři? On si tam vybral osm. Osmičku. A on jako devátý. To znamená devět lidí. A pokud někdo se zabývá vlastně takzvanou symbolikou, ale prosím vás, zase
tady zacházíme zase do témat, jako je židovská Bible. Židovská Bible a stejně tak tedy křesťanská ortodoxní, nebo někdo říká východní, nebo pravoslavná, to už je jedno, protože vlastně těch mutací, těch alterací, těch Biblí je tolik, že to bychom teda ani nespočítali. Ale zkrátka, asi znáte, nebo pokud jste se o to zajímali, tak je něco, je takzvané Angelicum Vitae, nebo něco jako je výpis, nebo výčet andělstva, výčet andělů. A právě těch domů andělů je 9. A v židovské Bibli, kde je popsán poslední soud, jak probíhá na rozdíl od křesťanské Bible, kde to je pouze v Armínu, to je ve Vatikánu. V oficiální Bibli soudní líčení s lidem není zaznamenáno. No, z bezpečnostních důvodů samozřejmě. V tom by bylo na jinou diskuse. Samozřejmě. A co je důležité? Je 9 andělů, kteří budou na straně lidu, smrtelného lidu, obhajovat jeho kroky, jeho činy, budou obhájci. A zároveň budou i žalobci těch, kteří si nezaslouží spasení před trůnem Boha. Tam je ten proces A. Činy hříchu, činy národů, hříchy králů, zodpovědnost vůdců. Jsou vini, nejsou vini. A z každého domu tedy těchto takzvaných andělů, tedy pokud o tom mluvíme minimálně tedy v rozsahu těch jakoby nuancí, nebo jak bychom to asi jinak nazvali, tak těch skupin nebo těch řádů andělských je vlastně 9, vlastně nejvyšší řád, to je ta trojice, serafíni, cherubíni a trůnové. Druhá, nebo ten střední řád, to jsou vlastně panstva andělů, takzvaní ctnostní a taktéž takzvaní mocní. No a třetí nejnižší řád, to jsou vlastně takzvaní knížecí anděle nebo knížectva, archanděle, a pod něma běžní anděle. To znamená tady ta devítka. A z každého toho domu bude jeden při posledním soudu, který bude zastupovat každý dům. Jeden serafín, jeden cherubín, jeden trůn, jeden panský, jeden ctnostný, jeden mocný, jeden knížecí, jeden archanděl a jeden anděl. Ti budou přítomni na konci věků při božím soudu. To je v židovské Bibli. V církevních biblích to je vypuštěno. Kde to bylo vypuštěno? První vatikánský koncil, který nedovolil, aby tam byly zmínky o de facto o věcech, které pocházejí z židovských, z mnohem starší, než jsou křesťanské, z židovských textů. Nebylo to dovoleno. Z jakých důvodů zase na to nemáme často vysvětlovat. Bible je určená pro gojím. Ta je omezená, ta je limitní. Z mnoha úhlu, z mnoha prostoru. A byla ještě navíc omezována i vatikánskými koncily a tak dále a tak dále. A jak říkám, tohleto, co bylo předvedeno Romanem Primulou, to je alegorie na poslední soud, dámy a pánové. Ovšem podle židovské Bible. Z takzvaného zakázaného obrazu biblického. To znamená, každý anděl z jednoho domu bude na straně žalobců i soudců lidstva a bude obhajovat, případně žalovat lid, jednotlivé krále, jednotlivé vůdce před soudem Boha. Tohle to bylo vykresleno v televizi. A Roman Primula, plukovník, úplně jako v tranzu, jako kdyby dálkově byl řízen nějakým remote control systémem, to znamená úplně dálkově upřený pohled do kamery, prakticky strnulý, bez pohybu očí, s minimálním mrkáním a apeloval na lidi, jak je důležité se semknout roušky a obhajoval svá opatření a tak dále a tak dále. Tohle to jenom ukazuje, dámy a pánové, ve chvíli, když se používají tady ty symboly,
to je něco už jiného. To se hraje už o velké věci. Ve chvíli, kdy prezident vystupuje v televizi a vyzývá k nošení kusu hadru na ústech, že to je zbraň, jo, takže, že prý řekl, že rouška, že je zbraň, jediná zbraň, kterou prý jako národ jako máme, že prý prohlásil Miloš Zeman, tomu se mi nechce věřit, to je takový neskutečný blábol, i když dneska je možný všechno. Já se potom podívám na ten záznam. Ale chápete, v téhleté chvíli, v tomto okamžiku, oni mají dohodnuto. Protože proč? Miloš Zeman řekl, já jsem Žid. A stejně tak i vlastně v Jeruzalémě Andrej Babiš, ten byl taky u zdinářků, když odcházel, tak si vzal na rozloučenou na památku jarmulku. Mnozí říkají, že by jim bylo ctí, kdyby byli zednáři, že Okamura, že řekl na jednom rádiu před nějakým časem. Takže to jsou takové prostě jako výrazy nebo výroky, které jenom jako ukazují, že ano, oni prostě mají rozhodnuto. Oni udělají přesně tohleto. To znamená, je Jeruzalém, který se buduje. Velký Izrael se buduje a Praha je centrem světového židovstva. Vždycky tak byla. Vždycky byla. Do roku 1948, ano, potom vznik Izraele, se to přesunulo do Tel Avivu a dál, ale to je, prosím vás, stát Izrael je novotvar. Novotvar, který je posledního data minulého století, ale předtím byly české země centrem světového židovstva. Tím je to dané. Proto všechno, co probíhá, všechny ty neúctivé výroky k vlastním voličům o arrogantních pitomcích, kde Jiří Kobza, no, přiznejme si, 90% vlastních voličů nazval arrogantními pitomci, protože drtivá většina voličů SPD je proti rouškám, je proti opatřením Romana Prymuly, proti tady té hysterii. Nevím, jestli je tohleto jako normální v jiné straně, že by někdo prostě urážel vlastní voliče, ale víte proč? V čem se liší třeba Jiří Kobza od takového Miloše Zemana? Ten zase pro změnu urazil svoje voliče. Voliče jim řekl, že jsou neschopní a měli by zkrachovat, když jim Prymula zavřel jejich živnosti, myšleno hospody. A on si neuvědomuje, nebo je mu to jedno, ne, že by to neviděl, je mu to už jedno, že v těch hospodách tam se rozhodovalo v roce 2018 o tom, jestli bude znovu zvolen prezidentem České republiky. Ti hospodští to zařídili, že tam umožnili ty potlachy a to pivko, že tam bylo a že na tu televizi se tam dívali a lidi se tam mezi sebou burcovali, aby volili Zemana, protože ten šílený Drahoš, že jo, ten by to špatně všechno zařídil. Takže k tomu byly ty hospody dobrý. K tomu jo. Dneska on řekne, že jsou neschopní, když mají zavřenou živnost, že se nedokážou uživit, tak řeknou, že jsou neschopní a že by měli zkrachovat. Ani se za to neomluvil. Ani to nějak nedefinoval, nebo že by to nějak deklaroval, jako z jakého důvodu prostě tohle to říká jako českým občanům. Kdyby řekl, kdyby to specifikoval do jiné roviny a řekl by, že všichni ti, já nevím, sluníčkáři, nebo všichni tady ti různí, já nevím, kteří jsou proti Zemanovi, takže prostě mají nějaké tady ty remci, tak by řekl, tak pražská kavárna, ať zkrachuje. Tak to by bylo pochopitelné, protože to by bylo takové to politické rejpnutí do svých politických nepřátel. Nikdo by se na tě nepozastavil, že on si rejpne do pražské kavárny a je to hotové. Ale on tak to v podstatě zaútočil jako it is what it is, jak říká Donald Trump. To znamená, je to tak, jak to je. To znamená, řekne, že máte zavřený podnik, máte tohleto zavřený, Prymula vám zavřel hospodu, no tak jste neschopný, protože když se nedokážete uživit se, jak teda, jak se má uživit ten hospodský se zavřenou hospodou, jak? Takže jste neschopní, měli byste zkrachovat. Takže jeden řekne,
svým voličům, jste arrogantní pitomci, a druhý jim ukáže prostředníček a řekne, jste neschopní, zkrachujte. Pro boha. A proč? No protože čepce a zástěry. Oni nejsou povinováni vám, gojím. Oni jsou povinováni jenom halaše, případně domu Sion. Podle toho, jestli čepička nebo zástěrka. Podle toho, podle ničeho jiného oni se neřídí. Nikdo jiný jim není poručníkem, nikdo jiný jim nerozkazuje. Vy už vůbec ne, jako gojím, jako voliči, vůbec ne. Takže jenom, aby jsme to takhle jako de facto jako nějak jako obecně teda uzavřeli, k čemu vlastně došlo, tak Roman Primula de facto jede onu tedy story o tom, že teda někde je šílený prostě virus, někde jsou prostě desítky tisíc testů každý den, pozitivní lidé, nějaké odhady. Teď mi tady přišlo, že prý odhad je, že do konce měsíce, že bude pozitivně nakaženo přes 250 000 lidí, že prý to bylo dneska na České televizi, tak to je zase nová informace. No tak vidíte, tak to, jak jsem říkal v první hodině, tak to jsem nebyl daleko od pravdy. Tak jestliže oni s tím počítají, že to bude přes 250 000, no tak to je, víte, co to znamená? No to je hotovo. To znamená, oni to budou muset nějak někde zamaskovat. To znamená, aby to nebylo vidět, že všechno funguje, tak oni budou uzavírat jednotlivé části ekonomiky. Na to si můžete vsadit. Úplně. Na to si můžete vsadit. Takže oni jedou biblické, navíc jako židovské bible samozřejmě, jedou obrazy, že jo, v televizi. Oni to dramaturgicky připraví. Oni se tam postaví stoicky a Primula úplně uhrančivě, jako v hypnoze, jede agitku. To znamená, jako kdyby byla okupace, protektorát, jako kdyby Emil Hácha říkal, byli jsme obsazeni německou armádou, musíme se přizpůsobit tohleto a tak dále, musíme se semknout, musíme to přežít. To znamená, alegorie, doslova alegorie na poslední soud, který ovšem samozřejmě gojím, pokud čtou tu normální oficiální verzi Bible, pokud nejedou teda z Armínu nebo z některých dalších zdrojů, tak nemají šanci ani vlastně si nějak jako nastudovat. Ale to je na jinou diskuzi. Každopádně to video si zhlédněte, podívejte se na něj, Roman Primula při projevu prakticky bez mrknutí, pronáší projev úplně jak v tranzu, ani nehne brvou. To je něco neuvěřitelného, podívejte se na to, je to zásadní. No a pustíme se do dalšího tématu. Pustíme se do dalšího tématu, máme zhruba 25-23 minut do konce, takže to stihneme. V rámci toho dalšího tématu Česká televize odpálila nechtěnou bombu. Uveřejnila totiž počet zemřelých na chřipku v České republice v roce 2019 a spustil se poprask. V České republice totiž dosud zemřelo na COVID-19 o několik stovek lidí méně než na chřipku v roce 2019. Jak je možné, že kvůli obětem chřipky nebyly v roce 2019 spuštěné karantény, lockdowny, uzávěry? Proč nebyly vyhlášené nouzové stavy? Proč nebyly zavírány hospody, restaurace, školy, muzea, stadiony? Proč nebyly zranitelným ročníkům rozesílané roušky? Proč se toto všechno děje až při COVID-19 s menší mortalitou, než má chřipečka? COVID-19 je totiž ekonomickou krizí, nikoli virovou krizí. To jsme v podstatě probírali v minulé hodině, k tomu není ani moc co dodat. Já jenom se pozastavím nad tím, že je legrační, jak se ty globalistické instituce, jako Americké centrum pro kontrolu nemocí CDC, anebo teď aktuálně Česká televize a další, střílejí do vlastní nohy jedny po druhém, protože oni nejprve chtějí prokázat, jak COVID-19 je hrůzným, hrozivým virem, ohromným virem, který zanechává za sebou stovky tisíce mrtvých a tak dále. A ve finále prokáží pravý opak, jo, a odkopou se v podstatě ze střelí do vlastní nohy. Co VK zaznělo v té České televizi vlastně? No, já bych ani Česká televize, možná by bylo lepší vlastně to, co vlastně našla CDC, co zjistila. Nebo to je ta poslední otázka? CDC? No, taky, protože to jsme měli v té první hodině vlastně, že? Jasně, no, protože to je to v podstatě jako téma, de facto se to hodně prolíná. Já bych,
Já bych jenom k tomu chtěl prostě říct, že oni mají, to znamená mají nějakou vizi. To znamená, ta vize je, že vyvoláme nějakou krizi. Ta krize má ospravedlnit, a teď co, proč tedy se dělá tolik pozitivních testů, co je tím sledováno, aby se vyvolalo. Kromě toho teda, že se vyvolá strašná hysterie a strašný děs a všichni se tomu věnují. No, vyvolá se přece to, že se získá důvod k zvýšení schodku státních rozpočtů na příští roky. Mluvím v množném čísle, ne rok příští, ale na příští léta. To je ten důvod. Proč myslíte, že se rozhazují peníze? Proč myslíte, že dneska ministerstvo financí oznámilo, že OSVČ a snad teda prý i jako SRO, jako SROčka, že dostanou 500 korun denně za co? Nevím, asi za ztráty, nevím, to je kolik, to je 20 eur, 19 eur, 18 eur, kolik to je v přepočtu denně. Nevím, jestli to je hodně, to je odpustek. Ano, to je odpustek za zavření ekonomiky, chystané, je to odpustek za to, že aby někdo jako něco měl, aby neřvali podnikatele, že my musíme mít omezení tady a nadnárodní řetězce nemají omezení, a tak oni dostanou 500 korun držhubné, všimné, odpustné, já nevím, jak to nazvat, nerozumím tomu. Nevím, co 500 korun v dnešní době řeší, když tak mi řekněte, jestli prostě podnikateli. Ano, věřím, že důchodcovi ano. Důchodci ano. Důchodcovi 500 určitě pomůže třeba s nějakým nákupem nebo takhle, ale jak pomůže OSVČ nebo SROčce 500? Jako ve vší úctě. Co je tím sledováno, nevím, nerozumím tomu. Ale ano, je to jako odpustek. Odpustek prostě za to, že se zvyšují schodky státního rozpočtu, veřejných rozpočtu, které samozřejmě se budou muset někde splácet, někde v budoucnu. Děti budou muset splácet a tak dále, a tak dále. Restart, reset, ten globální reset takzvané západní ekonomiky nebo té GOIM ekonomiky v Evropě i v Severní Americe je o ním hlavním vlastně součástí něčeho, co se říká, nebo co se právě nazývá jako globální reset. Ten reset, abyste si představili, co se myslí pod tím názvem globálního resetu nebo toho restartu, tak je de facto všechno to, co bylo vyrobeno, co bylo získáno dosud, závazky, které byly tady někde vyrobené, tady byly někde vytvořené, pojďme to zrušit, pojďme to celé vynulovat a pojďme začít od začátku. Doufám, že víte, co to znamená. Jenom kontrolní otázka. Ve chvíli, kdy se mluví o globálním resetu, tak míra dluhu ve světové ekonomice je tak enormní, že už není možné ufinancovat ani její dluhovou úrokovou službu. Takzvaná úroková služba, to je část státního rozpočtu, kde ze státního rozpočtu jednotlivých zemí, takzvané světové ekonomiky, jdou jenom na splácení úroků nikdy nesplatitelných jistin. Do nějaké míry to jde takhle realizovat. To znamená, platíte jenom úroky, úroky, úroky a ono to jde, ale v nějaké chvíli jsou i ty splátky jenom těch úroků tak vysoké, že to je neudržitelné a jedinou možností je globální reset. To znamená, škrtneme dluhy, škrtneme všechny věci, co byly, ale bude to něco stát. Co to bude stát? Teď otázka, když se něco škrtne, na jedné straně, když se vezmete podvojné účetnictví, co musíte udělat, když škrtnete na jedné straně? Kontrolní otázka? No ano, musíte škrtnout i na druhé v podvojném účetnictví. A to je ten catch. To je ten háček.
Protože aby mohl projít globální reset a mohli se škrtat takzvané schodkové rozpočty a mohli se škrtat v podstatě oni takzvaná, oni tomu říkají toxická, takzvaná toxická aktiva. Ještě z dob hypoteční krize 2008, 2009, to znamená toxické bankovní deriváty, které stále nebyly zlikvidovány, jsou pouze uzavřeny, jsou zmraženy, ale stále jsou součástí světových ekonomik. To možná víte, nebo to nevíte, že co se stalo v roce 2009. Co se stalo s těma dluhama? Byly nějak kompenzovány? No nemohly, samozřejmě, to je nevyloučené. A byly jako nějak zrušeny, škrtnuty? No to taky nejde. A tím se dostáváme k té účetní podvojné bilanci. Co se musí udělat, aby bylo možné někde něco škrtnout na jedné straně? No musí se škrtnout i na straně druhé. To je příjmová strana obyvatelstva, dámy a pánové. Protože jestliže někde máte nějaké závazky, někde něco, ono se to škrtne na straně druhé, musíte schudnout. To znamená, musíte škrtnout i na druhé straně. To je základ. Já vím, že obyčejným lidem tohleto nedochází. Minimálně lidem, co mají ekonomické vzdělání, tak možná něco tuší, že takhle by to mohlo fungovat. Ano, přesně takhle to funguje. To znamená, proč musí světová ekonomika západní gojská schudnout? Proč se nasunují migranti, kteří vedou k indukci, nebo kteří způsobují indukci chudoby v západní vyspělé, ještě donedávna vyspělé civilizaci? Proč, co se to děje v tom Švédsku, kde dochází k islamizaci a k chudnutí jednotlivých měst? Co dochází čemu dochází ve Velké Británii? No, je to jenom výsledek účetní bilance, že dochází ke škrtání na druhé straně účetní bilance. To je pěkné, to je nosaté, to je chucpaté. To znamená, na jedné straně vy chcete škrtnout určité, řekněme, věci, které už jsou dále neudržitelné. To znamená neustále bohatnutí na bázi HDP na straně jedné. Už nelze dál de facto saturovat nějakými pobídkami, jako jsou nízké úrokové sazby bank. Ty už nemůžou klesnout nikam dál, jedině možná do záporných hodnot, ale to už je potom krize, to potom vyrábí krizi vnitřní, to už to nelze takhle dělat do nekonečna. Takže oni musí udělat to, že na jedné straně to škrtnou a na straně druhé musí ta společnost schudnout, aby to bylo vyvážené a byl rezetován globální růst. Můžete si to představit jako tak, že máte nějaké účetnictví a řeknete, tahle ta firma, kterou my děláme, máme tady tu ekonomickou výsledovku na konci roku, víte co, přátelé, pojďme to udělat znovu, pojďme to škrtnout. Škrtnete na jedné straně všechno, co máte, škrtnete a musíte škrtnout i na druhé straně. To je rezet. Přesně takhle je to naplánováno. To znamená, na jedné straně dostanou lidé nepodmíněné příjmy, to znamená, budou zbaveni dluhových systémů, dluhových záznamů, to bude seškrtáno, jednotlivé státy budou zbaveny, bude to seškrtáno, ale na straně druhé budou muset schudnout, budou se muset zbavit závislosti na ekonomické profitabilitě, budou se muset zbavit hotových peněz, všechno bude elektronické peníze, lidé schudnou, lidé si budou muset sdílet ekonomické výdobytky, už je nebudou moci vlastnit nemovitosti a byty nebudou dostupné, budou si je muset sdílet a půjčovat mezi sebou. Protože ta účetní bilance musí sedět na levé straně i na pravé straně podvojného globálního účetnictví. Já vím, že to je dost složité a komplikované pro pochopení, ale je to naprosto logické. Proto z jejich pohledu, takzvaných globalčiků, je de facto ten proces, který probíhá naprosto logicky. Když chcete schudnout západní civilizaci, co uděláte? No buď ji vybombardujete, to znamená, aby se zničily hodnoty, které již existují, jako za druhé světové války, a potom v roce 45 začíná reset, obnova. To je válečná cesta. A nebo je cesta demografická. Nasunete do společnosti chudé obyvatelstvo, které nedokáže produkovat nové povyšující hodnoty. Obyvatelstvo, které nepracuje, obyvatelstvo, které čerpá jenom dávky,
vis islámská, muslimská migrace. To znamená, destruujete tu společnost, aby chudla bez použití skutečného bombardování. Jedná se o bombardování demografické namísto vojenského. To je jediný rozdíl. To znamená, oni, když chtějí udělat globální reset, oni na vás buď můžou svrhnout bomby, anebo migranty. Jedno nebo druhé. Doufám, že už teď chápete, víte, k čemu dochází. Jakou volbu oni zvolili. A ani jedna, ani druhá volba není lepší nebo horší. Obě dvě jsou strašné, jsou katastrofální. To vám snad, doufám, dochází. No, takže takhle bych to uzavřel a pustíme se na to poslední téma. Vítku, máme 10 minut, tak nám to akorát krásně vyjde do konce. Přesně tak, parádně to vyjde. Půjdeme na další téma. Volební kampaň Joea Bidena zachvátila panika. Média zaplavují kompromitující materiály z notebooku Bidenova syna Huntera. Ty ukazují na korupci, úplatkářství, obchod a užívání narkotik a především a hlavně na čínské peníze. Stopy vedou k Zemanově vlajkové lodi čínských investic v České republice ke společnosti CEFC, která měla podle uniklých dokumentů z Hunterova notebooku vyplácet členy Hunterovy rodiny za politické ovlivňování obchodních zakázek ve Spojených státech skrze Hunterova otce Joea Bidena. Notebook zadržela FBI, ale kopii pevného disku má i Rudy Giuliani a New York Post bude postupně každý den uvolňovat obsah tohoto disku. Twitter a Facebook jdou k vyšetřovací komisi kongresu, protože začali totiž na svých sítích mazat informace o tomto skandálu. Mně tak přijde, že ti globalisté za chvíli budou mazat i sami sebe, rušit víc než celých bolševik blahé paměti. Oni mažou vlastenecké skupiny, vlastenecké stránky, mažou na Facebooku, mažou komentáře, banují, blokují osoby Trumpa, Donalda Trumpa, teď zase mažou na druhé straně další nepohodlné informace proti ním, které by mohly ohrozit vlajkovou loď, pilíř neoliberálů, demokratů, Joea Bidena. Pořád mažou, zakazují, banují, blokují. Nicméně, co je základem té kauzy rodiny Bidenu? Protože my jsme tady měli purismu ukrajinskou, to bylo jedno takový předvoj a teď tady máme další obrovskou kauzu. No, ten hlavní problém možná bude teprve odhalen, protože New York Post bude vlastně každý den teď odhalovat nějaké nové střípky vlastně z toho notebooku, respektive z toho pevného disku. Ale to nejvíc, co tam jako vybuchlo úplně nejvíc, jako přímo jako do tváře, do obličeje minimálně Joea Bidena, tak je ta druhá e-mailová zpráva ze včerejšího dne a to je de facto napojení Huntera, jeho syna Huntera Bidena na čínskou, dnes již teda zkrachovalou, ale tehdy velice aktivní společnost CEFC. Jistě víte, že to vám říká asi něco ten název. Je to, nebo měla to být vlajková loď čínských investic v České republice pod garancí Miloše Zemana a jeho pravé ruky Jaroslava Tvrdíka. Samozřejmě, že z toho zešlo. Jediným produktem, který zůstal po CEFC, je Pražská Slavia, fotbalový klub, to jistě víte, jinak moc nějakých úspěšných investic CEFC zase v České republice neměla, nebo nepředvedla, nebo nestačila předvést, protože tato šanghajská společnost zkrachovala a bylo tam i nějaké obvinění ze strany pekingských nebo čínských úřadů kvůli korupci a tak dále a tak dále a právě do CEFC anebo v CEFC dělal hlavního poradce právě Hunter Biden a přijímal peníze, platby od předáků a šéfů CEFC. A CEFC byla polostátní čínská investiční společnost, úzce napojená na komunistickou stranu Číny. A Hunter Biden od nich čerpal peníze. Kdyby tohleto bylo v obráceném gardu a místo Huntera Bidena by tam byl syn amerického prezidenta Donalda Trumpa, třeba by tam byl, já nevím, jeho třeba Donald Trump junior, tak tohleto by de facto vedlo k naprostému skandálu a ke konci, úplně ke konci všech volebních možností Donalda Trumpa. Okamžitě všechna americká média by řekla, že jsou, že v
podstatě kandidát, že má v rodině teda napojení na čínský státní systém, na čínský režim a že představuje jako kandidát na prezidenta bezpečnostní hrozbu, okamžitě by to média jela 24 hodin denně. Ale ve chvíli, kdy se to týká Bidenova syna, tak americká média mainstreamová s výjimkou teda Fox News, s výjimkou Foxu, jedou naprostou mlčenlivost a úplné zamlčování této informace. Stejně tak mainstreamová sociální média, znamená Facebook a Twitter, znamená mažou, když tam dáte odkaz na New York Post, na článek, mažou, cenzurujou. To znamená, aby to neohrozilo volební kampaň Joea Bidena. V této chvíli už se ukazuje, že ten boj je v otevřené roli. Už se nikdo netváří a nesnaží se tvářit jako nějaký spravedlivý. Ne, oni už na sebe vzali kabáty s vojenskýma barvama. Už se nemusí skrývat. Už jde úplně o všechno. Jim. To znamená, že oni už se nesnaží maskovat, jako že jsou ti správní, že oni to zmazali kvůli něčemu, jako že to něco porušovalo. Ne, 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 oni už prostě otevřeně to mažou, dokonce zablokovali i justiční komisi republikánské strany v americkém kongresu, jejich oficiální Twitter, potom byl velký řev, oni to museli potom večer to znovu obnovili, ale to byl neuvěřitelný skandál. No a samozřejmě, že Ted Cruz okamžitě si předvolal šéfa Twitteru, pana Dorseyho si převzal nebo předvolal předkongresové slyšení, aby vysvětlil vlastně ovlivňování amerických voleb, že Twitter ovlivňuje americké volby, když maže a suspenduje republikánské twitterové účty jednotlivých vlastně jejich subjektů, jejich volební kampaně, která byla zablokovaná, jejich právnické komise republikánské. To znamená, oni tohleto všechno normálně můžou si zablokovat, protože oni se cítí de facto jako ve válečném stavu. Oni jsou na jedné straně, oni jsou ve válce a oni ví, že když tu válku prohrajou, tak prohrajou i svůj biznis. A když je zoufalá situace, dámy a pánové, dělají se zoufalé kroky. Oni tuší drtivou porážku Joea Bidena 3. listopadu. Drtivou. A oni dělají všechno proto, aby de facto to zvrátili, protože jsou v zoufalství. Kdyby nebyli zoufalí, nebudou banovat, nebudou zakazovat, nebudou mazat, cenzurovat, protože by nebyl důvod. Byli by si jistí v kramflecích. Myslíte si, že kdyby byla pravda, ty průzkumy, ty jejich zmanipulované průzkumy vyráběné na objednávku NBC, největší štvavé vysílačky proti Trumpovi, že prostě Biden vede před Trumpem v nějakých průzkumech o 14% bodů. Myslíte si, že by dělali tuhletu hysterii na sociálních sítích, že by Nancy Pelosi se dostala na pokraj nervového zhroucení při projevu před 2 dny v kongresu, kde křičela na Trumpa, že je vlastně zrádce a že představuje největší hrozbu, že když bude zvolen, tak celé Spojené státy, že prostě propadnou do občanské války a do revoluce. Pane Bože, vždyť přesně to oni chystají. Ona je totiž úplně, oni jsou tak zoufalí, že oni už dokonce říkají, co bude, ona si to neuvědomila, ale tohle to přesně je samozřejmě přichystáno. Globalčeky s tímhletím přesně počítají. Proto musí být Donald Trump znovu zvolen. Proto bude znovu zvolen. Protože v Americe není hotovo. Co není hotovo? No s rozbíjením americké republiky. Aby se povedlo rozbít americkou republiku, musí být zvolen Trump, aby proti němu povstali neoliberální revanšisté, kteří se nikdy nesmíří s tím, když bude Trump znovu zvolen. Nikdy. Vypukne povstání v Americe po zvolení Donalda Trumpa. A to si zase můžete vsadit. Naprostá jistota. Proto globalčiky pomáhají Trumpovi a pomáhají s různýma notebookama, který unikne a který se dostane prostě k takovému obyčejnému člověku v Delawareu, že tam najde e-maily Huntera Bidena, takové jako v uvozovkách náhody. No kdo to dělá? No globalčiky. Globalčiky to poskytli
Trumpovi, paradoxně. To je takové to největší chucpe. Prostě, aby se střelí vlastního člověka. Se střelí vlastního ano, člověka. Přesně tak, se střelí vlastního člověka. Proč myslíte, prosím vás, proč myslíte, že oni, globalčiky, nasadili nejneschopnějšího, ještě i duševně, jako mentálně, on už má problémy, nejneschopnějšího kandidáta demokratické strany v historii? No, protože chtějí, aby prohrál, aby Trump to obhájil. Kdyby oni tam myslíte si, že by tam pro ně byl problém nasadit nějakou přijatelnější kandidátku, která by dokázala oslovit i přízeň republikánských voličů, některou z demokratických třeba kandidátek, je to moderní, že dávat ženu na kandidátku, tak by tam dali někoho, kdo je přijatelnější. Oni mají takových ženských, mají v DNC spoustu, mohli by tam někoho nasadit. Samozřejmě, že demokrati se teď hodně takzvaně vlastně šli jako do progresivity, že se snaží jít hodně vlevo. Ano, samozřejmě, to levičářství je tam teď mohutné vlastně v jejich nejvyšší radě, to znamená DNC, v jejich vlastně výboru předsednickém, ale oni by tam klidně našli prostě kandidáta nebo kandidátku, který by byl přijatelnější, než je prostě senilní Joe Biden, který má problém se zapamatováním si vlastního jména a místa, kde se nachází a podobné prostě neskutečné věci, on zapomíná prostě, kde se nachází. Byl teď v Nevadě a myslel si tam, říkal, že je v Arizoně, nebo byl v Arizoně, pak si myslel, že je v Nevadě, mluvil k ním jako k Nevaďanům a tak dále, prostě to je úplně, ten člověk je úplně mimo. Oni ho vždycky nadopujou nějakýma injekcema, když má nějaké vystoupení, aby takzvaně se dal do pořádku, ale potom, když mluví někdo na nějakém meetingu, tak on je úplně mimo. A koho jiného by mohl vlastně lepšího dostat Donald Trump jako za protikandidát? Chápete? Takže stačí se podívat, jak probíhají volební setkání, takzvané rallies ve Spojených státech. Donald Trump někam přijede, byl teď na Floridě, že jo, to měl 25 tisíc lidí mu tam přišlo se podívat na letiště, jenom tak, jako 25 tisíc lidí, úplně narváno, červené tsunami, úplně. Pak tam přijel Biden, měl tam 11 lidí, kteří tam byli takhle zastrčený za takovou chatkou, mluvil k 11 lidem. Plus tam měl 20 členů svého štábu. To bylo celý. Chápete? K čemu dojde? Kontrolní otázka. Já doufám, že všichni to máte jakoby na jazyku, nebo vám to dochází. Co se stane, když americkým liberálům, liberálním voličům, všem těm antifám a všem těm social justice warriors, všem těm LGBT a dalším, to znamená těm liberálům, mileniálům a dalším, když půl roku jim je do hlavy cpáno a vtloukáno do hlavy, že Joe Biden je jistým vítězem, Joe Biden má náskok 14 nebo dokonce 17%, Joe Biden vede ve všech průzkumech s naprostým přehledem. Kontrolní otázka. Co se stane 3. listopadu, až se zjistí, že s obrovským přehledem vyhraje Donald Trump? Doufám, že znáte odpověď. Nikdo z voličů demokratické strany, těch liberálů, neuvěří pravdivosti těch výsledků. Co to bude mít za následek? Vypuknutí občanské války ve Spojených státech. To je přesně cíl globalčiků. Proto oni vykreslují Bidena jako vítěze, aby došlo k obrovskému vybuchnutí vzteku a neuvěření demokratických voličů z toho, co se stane 3. listopadu. Oni v nich chtějí dopředu vyvolat obrovské zklamání a obrovské nepřiznání porážky. To je připraveno. Přesně takto. Na to se připravte.
Připravte se na nekonečnou vlnu vysvětlování po skončení voleb, že volby byly sfalšované, že není možné, aby Trump získal tolik hlasů, že to je nutné přepočítat, že je to nějaké nejasné, že přece Biden vedl a že zřejmě někde došlo k sfalšování a že je třeba někde zopakovat volby a tak dále. Na to se připravte, protože demokrati nepřijmou porážku od Donalda Trumpa. Jak by mohli, když půl roku jim globalisty vlastně na média lživě našeptávají, s jakým přehledem Donald Trump zvítězí. Dovedete si představit, co se stane ve chvíli, kdy oni zjistí, že jejich kandidát nevyhrál, přestože měl. Takže takhle já bych tady uzavřel tady to téma, máme 21.05, dáme si zase přestávku, Vítku, nějakých 6-7 minut a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Tak, milí posluchači, telefonujte do studia Midgard po písničkách, které právě se teď rozezní u nás na svobodném vysílači, na kterém vystupuje šéf-redaktor alternativního zpravodajského serveru Aronet.cz, pan VK, a spolu s ním jsme tu my, Petr Václav ze studia Midgard a Vítek. Zdravím vás, hezký večer, po písničce přijdeme k vašim telefonátům, hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme si zahráli, doufám, že jste si všichni odpočinuli. Já jenom připomenu telefonní číslo, sem k nám do studia, řada z vás už ho víte, dokonce už mám volajícího na telefonu, ale i tak připomenu. 774 139 044, takže můžete se připravit, můžete se postavit do fronty, už mám volajícího, takže chviličku strpení. No a my se do toho dáme. Vítku, VK, jste tady? Ano, já jsem tady. Ano, taky. Výborně. Já jenom, než se do toho dáte, tak pro VK tady mám jednu informaci jako doplnění od Richarda z Moskvy. Richard z Moskvy píše, že se zamýšlel nad statistikou a že to vlastně licuje s tím, co tady VK v pořadu říkal. Pro srovnání, Ruská federace 144,5 milionu obyvatel a za uplynulých 24 hodin 13 tisíc nakažených. Česká republika 10 milionů 700 tisíc, za úplně 24 hodin 10 tisíc nakažených. V Rusku není nouzový stav, restaurace a zahrádky jsou otevřeny, pro veřejnost moskevské metro denně přepraví až 10 milionů cestujících. Zde je hlava na hlavě a možnost epidemiologického nakažení. Ale rozdíl mezi RF a ČR je denně jen 3 tisíce nakažených. Tady něco nehraje. Takže potvrzuje slova VK a zdraví Richard. No, tak já jenom děkuji prostě za tady tu informaci, protože to se, já myslím, že to bylo řečeno v první hodině naprosto jasně, že prostě něco nehraje včera. A nejenom včera, ale i v dalších zemí. Něco prostě zkrátka nehraje. To, co se odehrává okolo nás, to zkrátka nedává smysl. To si musíte všichni přebrat z těch faktů, z těch čísel, z těch důkazů, si to odvodit sami ve svém okolí, okolo sebe. Takže takhle bych na to reagoval, no a pustíme se do prvního dotazu, pokud máme teda prvního volajícího. Máme. Tak dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, zdravím VK, zdravím Víka, Petra, tu telefonuje VM. Já bych se VK chtěl zeptat na seznam, a kde bych to našel? Kde bych našel seznam a obsah jednotlivých kapitol syndikátu? Děkuji a budu poslouchat. Ahoj. No, já děkuji za dotaz. Já jsem několikrát jsem na to odpovídal. Kapitoly to jsou projekce. To jsou projekce a o tom vlastně já píšu v té poslední knize. To znamená, co je to projektor, kde vznikl, jaký má původ a tak dále. To znamená, to je součást vlastně těch knih a to myslím není jako součástí tady toho pořadu. Já jsem na to odpovídal. Nejsou to knižní kapitoly.
Jo, abychom si rozuměli. Je možné o nich něco napsat, co já dělám, že v některých těch knihách, no, někdy vlastně v článcích, že vlastně publikuji některé informace, ale to jsou záznamy projekcí. To nejsou knižní kapitoly, to je, možná je to jako nešťastné označení, že to nejsou třeba jako records, záznamy, jo, někdo by řekl records, záznamy, jako chapters, to znamená jako kapitoly, ale nebo není tím myšleno jako knižní kapitola, jo, aby nedocházelo vlastně k mýlce. Takže takový na to reagoval, no a máme, jestli máme dalšího volajícího. Tak Kubo, jste docela rychle ve vysílání, tak položte svůj otázku, dobrý večer. Tady Kuba z Moravy, dobrý večer, já vás všichni zdravím. Pane VK, mám takovou otázku, já jsem trochu přemýšlel. Myslíte si, že ta střelba, co byla... Mohlo to souviset tak, nějak s přípravou na to falšování čísel? Kubo, teď jsme nesli... Já prosím, jestli byste znovu opakoval, protože vypadlo spojení chvilku. Jasně, jasně. Jo, dobře, tak myslíte si, že ta střelba v Ostravě a následný ten hackerský útok, mohlo to souviset nějak s přípravou na to falšování čísel těch nakažených? To je všechno. Budu poslouchat, mějte se hezky, ahoj. Ta střelba, jo, myslíte v té nemocnici, jak tam byla ta... Jak no, tam před byla rokem, ta střelba. Bylo v Ostravě. No, jasně. A... Nedával bych to přímo jako do nějaké souvislosti vlastně s koronavirovou krizí. To bych jako vůbec ani jako do toho nedával. Myslím si, že to nemá souvislost. Možná, že se mýlím, ale tam bych neviděl souvislost. Ten koronavirový koncept je totiž, pochází úplně od někud z jiného místa, má jiné řízení a co se týče vlastně těch hackerských útoků na ty nemocnice, tak oni tvrdí, že prý to jako probíhá někde jako ze zahraničí, jako že probíhají hackerské útoky a de facto jako nějak ohrozit prostě systém zdravotnictví. Tam já bych nedával vůbec tu koronavirovou stopu, jako spíš stopu protiruských operací včera. Protiruských. To znamená s cílem nalézt takzvanou ruskou stopu. To bych viděl jako mnohem pravděpodobnější, pokud mluvíme o tady těch případech, ale co se týče té nemocnice, tam to je věc, která myslím si vůbec nemá souvislost s koronavirem. Takhle se na to dívám. Tak, máme dalšího posluchače, Petře? Ano. Já vás vítám ve vysílání. Dobrý večer, položte svoji otázku. Dobrý večer, já bych se zeptal, Bill Gates tím bude, nebo čím bude hodnocen nebo souzen? Zmiňoval jste to v nějakém z nějakých pořadů nedlouho před tímto. Potom bych se rád zeptal, který z českých politiků má napojení na českou televizi, lze-li to nějak hodnotit? A třetí otázka by byla reinkarnace. Nikde ji nezmiňujete, snad možná jednou někde v jednom řádku z nějakých článků nedávno, možná tak půl roku nazpátek. To by mě zajímalo. Děkuji a budu poslouchat. No, já děkuji za dotaz. Tak co se týče, já to vezmu pospátku, doufám, že to zase nezapomenu, co se pán ptal. Reinkarnace je věc zase mimo téma prostě našeho pořadu. Já vím, že lidé vlastně volají vlastně v reakcích vlastně na ty knihy, takže jako chtějí prostě na to znát nějaké ty odpovědi. To jsou velká témata, na která tady opravdu jako není asi vůbec jako prostor. Reinkarnační systémy zase mají hodně společného de facto s načítáním vlastně těch tlustých knih, s pochopením toho, co jsou to vlastně hrubohmotné, jemnohmotné a super jemnohmotné vlastně prostory, jakým způsobem fungují energie, jakým způsobem se přenáší lidské vědomí, nebo vlastně jak je definováno lidské vědomí jakožto informace, která je kvantizovaná v prostoru, který prostupuje jak naším trojrozměrným prostorem, tak i takzvaným unitárním prostorem. To se ptáte na otázku, která je na minimálně několik hodin dlouhého vysvětlování, aby vůbec bylo možné pochopit
nebo dostat se k pochopení něčeho, co by se dalo nazývat reinkarnací, znamená přenosem vědomí z jednoho biologického nosiče do druhého skrze unitár. To je v podstatě jenom to, čemu se říká, když někdo umře, potom se znovu narodí, tak to je de facto fyzikálně toto. To znamená, vědomí opustí jeden nosič, stane se součástí unitáru a znovu tedy vstupuje do nového biologického nosiče. To by byla definice de facto takzvané reinkarnace, ale to má hned několik kvalitativních nedostatků. Především reinkarnaci se někdo představuje jako, že někdo získá nějaké informace, má nějakou hodnotu, tu hodnotu potom si přenese do nového těla a potom pokračuje. Ne. Všechno to, co jste získali, se uchovává nebo zůstává při opuštění biologického nosiče v takzvaném vědomí a zapisuje se do unitárního prostoru. Tam je knihovna, která tam zůstane. Vy, když se jakoby znovu narodíte, nevíte znovu nic. Musíte se všechno znovu naučit. A když rozvíjíte mozek, dokážete se na svoji knihovnu na unitár napojit. S rozvinutím mozku. To znamená, to, co jste měli v dřívějším životě, napojíte se na záznamy v knihovně, v unitáru. Někdo tomu říká akašický záznam, má to i jiné názvy a tak dále, a tak dále. Ale tohle to je téma, kterému 99% lidí, kteří nás poslouchají, nerozumí. Ti, kteří by o tom chtěli vědět, tak pro ně zase nemůžeme vysílat, protože to je úzká skupina lidí. Proto já to nechávám na ty knihy, kdo má zájem, tak se tam najde. Takže takový na to reagoval a tam byly ještě další dvě otázky, které jsem mezi tím úplně zapomněl, Vítku, takže ty mě připomeneš, že? No, to spíš, já bych šel do dalšího posluchače, aby nedlouho nečekal, jo? To bylo hodně otázek. No. Já bych jenom prosil vždycky jenom o jednu otázku, protože jakkoliv teda je to třeba smutné nebo neveselé, tak aby se dostalo na všechny, tak jenom jednu otázku. Prosím, a vyberte si nějakou hlavní otázku, která vás nejvíce zajímá, úplně taková ta hlavní, zásadní, klíčová a tu položte. Protože minimálně, když vám na ní budu odpovídat, zabere to několik minut. Minimálně 5, minimálně 7. To znamená, kdybychom odpovídali na dvě otázky, nebo já bych odpovídal, zabere to 14 minut. Nemůžeme jednomu volajícímu vycházet vstříc tím, že mu dáme prostor 14 minut a dalších 20 čeká na telefonu. Jo, takže se omlouváme. Jenom jednu otázku poprosím. A když 14 minut, já bych okousal mikrofon asi tady, tak půjdeme na dalšího posluchače. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já mám dva dotazy, ale můžete si vybrat jenom jeden, na který chcete odpovědět. Jak je to s e-rouškou, která se plíživě může dostat do chytrého telefonu, když je na Androidu zapnutá automatická aktualizace? A další dotaz, jaký má pan VK názor na účast hooligans na plánované demonstraci? Děkuji, omlouvám se, že byly dva ty dotazy a budu poslouchat. Ohledně té e-roušky, měli jsme tady i Pavla Jelínka z SPD, který také dělá promo té e-roušce, tomu bychom se taky mohli věnovat, to je docela zajímavé. To je pochodem, já tomu fakt nerozumím, já opravdu nerozumím, proč Tomio Okamura neudělá ve své vlastní politické straně pořádek. Pořádek, dělá tam pořádek, protože tohle, co tam předvádí jeho poslanci, je něco neuvěřitelného. Propagovat e-roušku, šmírování lidí, to snad nemyslí vážně. Snad nemyslí vážně, když jeho poslanec říká o svých vlastních voličích, že jsou to skreténizovaní pitomci, nebo jak to řekl, ne skreténizovaní, ale arrogantní pitomci. Ale ten Pavel Jelínek, on totiž se zabývá dekompilací programů, to bychom měli vysvětlit, abychom to nepodobnili, ale on říkal právě, že ta anonymní data pouze se párují v rámci toho, že se setkáváme právě s někým nemocným, nebo nakaženým koronavirem. Ale že to není podle jiné. Mně to vysvětloval administrátor, že to je anonymní pouze pro provozovatele té aplikace. Ten provozovatel té aplikace, ten neví, kdo jste. Jo, ten neví, protože dostává jenom anonymizovaná data z Google API rozhraní, když to tak řeknete, jo, nebo z Google API, nebo z toho iOS API rozhraní, takže ano. Ten provozovatel té e-roušky, nějaká ta instituce, která to provozuje pro České ministerstvo zdravotnictví, nezná vaši identitu. Ale tu identitu zná společnost Google,
která zajišťuje tu aplikační vrstvu, ten protokol, ten reportový protokol toho Google API, ten ví, ten dokáže spárovat vaše anonymní tokeny s vaší IP adresou a s vaším Google ID. To je rozdíl. Doufám, že to je jasné. Takže takhle by se na to odpovědělo. A ten druhý dotaz s těma hooligans. Víte, co to je s těma hooligans? To je diskreditace, dámy a pánové. To je diskreditace té demonstrace proti rouškám, aby potom všechna média řekla, všechna ta liberální média, všechny ty české televize, aby řekli, vidíte, vidíte tam extrémisté, chuligáni, kteří tam někde dělají bordely na těch stadionech, tak oni nechtějí roušky. Vidíte, to byla demonstrace hooligans a tady těch všech raudís, co dělají bordely na fotbalech. Takže podívejte se na ně, to jsou oni. Je to diskreditace. No. Takže diskreditace samozřejmě protestů proti rouškám zase. Chápete? Diskreditace. No ale můžete se tomu divit? Jako, víte, jak zdiskreditujete vlastenecké hnutí? Když vlastním voličům řeknete, že jsou arrogantní pitomci, protože nechtějí dodržovat koronavirová opatření plukovníka Primuly. To je jako prdel na hrnec. Hotovo. Co chcete dělat? Chápete? Potom se nemůžete divit. Potom se nemůžete divit, že někdo diskredituje prostě nějaké lidi, prostě, kteří to mají ještě v hlavě jako v pořádku a nechtějí prostě roušky a nechtějí přidechovat, aby jejich děti přidechovali ve škole CO2 celou tu dobu a potom omdlévali. To nejsou výmysly. To média to přinesla, česká mainstreamová média přinesla před dvěma týdny informaci, že v Domažlicích na gymnáziu skolobovali 3 dívky. V různých časových obdobích, několik dnů po sobě, skolabovali, protože přidechovali 8 hodin, že jo, nebo 9 hodin, jak je vyučování od rána do odpoledne, přidechovali prostě skrze roušku, museli to nosit pořád skrze roušku a přidechovali tolik toho oxidu uhličitého, až skolabovali a jednu z těch dívek odvezla záchranka na gymnáziu v Domažlicích. Takže ať někdo netvrdí, že jsou to hoaxy. A potom někde posílá nějaká videa, která tvrdí, že roušky neškodí. Pro boha. Nenechte si lhát. Všechny tady ty procesy hnusné temperizace lživého vyvracení pravdivých faktů si nesmíte nechat líbit. Nenechte si svůj život temperizovat. Jinak zahynete. Uchvátí litě, zahyneš. No, to ještě asi parafráze. Ze historie. Takže půjdeme dál, pustíme se do dalšího. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Ano, děkuji, tady Honza z Ostravy. Ani to není tak o otázce, jako o nějakém upozornění, protože tady v Ostravě je domov důchodců Slunečnice, která byla před 2-3 týdny zavřena kvůli tomu, že je tam spousta důchodců zasaženo covidem. To znamená, nikdo tam nemá přístup, nikdo neví, co se tam děje, ani rodinní příslušníci. A já jsem byl dneska svědkem toho, co se dít může. A Ostrava jich má domov důchodců spojenou s jídelnou, kam já si chodím pro jídlo. A ve foaje stálo asi 40 nebo 50 těch důchodců. A já říkám, co se tu děje? Oni mi říkají, no, oni nás budou očkovat všechny. Jako, a já říkám, dobře, ale teď nějaká vakcína proti covidu neexistuje. No, oni mají něco jiného, co nám pomůže. Jo. Takže bych chtěl upozornit všechny rodinné příslušníky, kteří mají své rodiče v nějakých penzionech v uvozovkách pro důchodce, aby je opečovali, protože fakticky jim musí stříkat nějaký koktejl vakcíny, který vůbec s covidem nemá nic společného. A fakt jsem dost toho vyděšený. Je to Ostrava jejich pískovna, jídelna pískovna prostě. Děkujeme. Děkujeme, Honzo, děkujeme. To je neskutečný. Čím je to dobytkové, mohou výchat. To je
To, to je to, když jako dáte, a dáte rodiče prostě jako do toho, protože že, do domova důchodců ze dvou možných důvodů, že jo? Buď nemůžete se starat o rodiče, protože pracovně jste někde úplně někde jinde na druhé straně republiky, anebo, nebo ta horší varianta, že? Nechcete. Takže to musíte okamžitě řešit. To samozřejmě to je, kdyby takhle, kdyby jim řekli, že to je očkování proti chřipce, jo, proti chřipce, no tak s tím musí samozřejmě dát souhlas, to musí s tím souhlasit, jenže chápete, zase v těch domovech důchodců jsou třeba starší lidé, už třeba jako více starší a jako hodně jako podléhají autoritám, jo, že paní ošetřovatelka domově důchodců řekne, tak a dědo, vy se musíte, nebo babi, vy se musíte očkovat proti vzteklině, nebo ne vzteklině, proti chřipce, tady, musíte. No, abyste byli zdraví a teď ty lidi jako řeknou, jdeme všichni, musíte taky. Takhle autoritativně, chápete, protože starší lidi, no tak koho tam mají, o koho se mají opřít? Nemají tam vlastní děti, že jo, tam, tak oni je tam pošlou a ono vám to pomůže, tady vás očkujou prostě na něco a abyste, na covid ještě vakcína není, takže vás očkujeme aspoň na něco jiného, aspoň na chřipku, ne? Takhle to myšleno, zřejmě, asi očekávám. Nebo není to tak, doufám tak, že tam by na těch důchodcích testovali experimentální vakcíny pro nějakou americkou farmaceutickou společnost, která má Českou republiku a důchodce za pokusné králíky, doufám, ne? No to se musí sledovat. To se musí zjistit. Co to je? Šišiš, Maria, to je něco neuvěřitelného. Chápete, oni zavřou důchodce, jakože tam je prostě covid, dají tam prostě flag, nebo prostě tohleto vysačku, prostě pozor, mor, nevstupovat. A mezi tím oni vevnitř potom jako je tam na to, jako naočkujou myšlenkově, naočkujou, řeknou jim, musíte se naočkovat, musíte, tak dlouho do nich hučí a potom je tam shromáždí ve foaje a jdou je očkovat a teď čím? Chřipkovou vakcínou? Nebo čím? Nebo nějakou experimentální covidovou vakcínou? Nebo nějakým posilovacím v uvozovkách koktejlem, který z nich udělá 20-leté šviháky, nebo já nevím. To je, pokud bych byl já na místě tam někoho, kdo tam má prostě rodiče, tak tam hned jedu. Hned zjišťuju. A oni řeknou, my vás tam nemůžeme pustit do karantény. Já říkám, vy mě tam pustíte, já jsem rodinný příslušník. Jako rodinnému příslušníku vy mě nesmíte zakázat návštěvu, nesmíte. A to jsou lidská práva. Takže buď mě pustíte za mojím rodičem, anebo prostě tady prostě bude bugr. My tady přijdeme ve více lidech a my prostě se tam dostaneme. Vám nemůžou zakázat přístup k rodinnému příslušníkovi. Nemůžou. Nemůžou. Na to není žádný zákon. Nemůžou. Kdybyste byl cizí člověk, tak jo. Samozřejmě cizího člověka řekne, nepřijmu, že jo, to nemůžou vlastně cizího, ale rodinného příslušníka musí pustit. Jediná výjimka by byla, že byste byl jako důchodce v tak špatném zdravotním stavu a byl byste na tom tak špatně, že byste nemohl ani komunikovat. No, tak potom asi byste nemohl navštívit takového člověka, ale jinak jako prostě ne. Takže pustíme dalšího, to jsou neuvěřitelné informace, takže ale pustíme dalšího volajícího do vysílání, jestli máme na telefon. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, tady je Luboš z Nymburska, já jsem zdravím vás Vítku i pana VK a chtěl jsem se zeptat, pan VK, jestli zaznamenal, že vlastně ve středu proběhlo mezistátní utkání nějaký Ligy národů mezi Skotem a naší rádoby reprezentací a tam došlo k politování hodní situaci, kdy vlastně při úvodu utkání rozhodčí tískl do píšťalky a všichni hráči nejenom skočtí, ale i naši mistři poklekli jako ovce, sehnuli hlavy a prostě vyjádřili podporu tomu BLM, jestli prostě byli pan VK
dokázal odpovědět na to, co to mělo znamenat. Ještě by se chtěl poznamenat, že to je-li to Bosák, ještě usil něco ve smyslu, že tak to začínají vlastně jakoby, tak to začínají, nebo tohle to je tradiční úvod utkání jakýchkoliv prostě zápasů, což si nemyslím. Já jsem to zaregistroval, Ivan, děkuji za dotaz. No, já jsem to zaregistroval, je to samozřejmě skandální. Tohle to samozřejmě má na starosti Fatscher, že jo, tam byl skandál, teď tam zasahovala policie, zatkla pana Berbra, že jo, skandál uplácení nějaké, nebo nějaké, jo, ne uplácení, ovlivňování zápasu na fotbalové asociaci ČR, ne, jste zaregistrovali ten skandál. No, takže no, až to slučilo, no. Chápete, jak nahoře, tak dole. Když je bordel nahoře, je bordel i dole. Když bafuňáři, tak i dole ty hráči. Oni tam prostě hráli, oni tam poklekli. Ne, nepokleká se. Před žádnými černochy, žádnými Black Lives Matter, před nikým se nepoklekává. Poklekává se pouze před Bohem. Před nikým jiným člověk nepoklekává. A galant, že jo, galantní muž, tak poklekne před svůj nastávající navleknej prstýnek. Jednou v životě poklekne. Tady to, tak to je takové to maximum. Ale jinak normálně, jenom opravdu poklekává se pouze před Bohem. A pokud někdo poklekává před nějakými černochy, nebo bych použil radši to druhé slovo, a to by nás zase někde na YouTube prostě asi zabanovali, že jsme použili N-word. To se nesmí, že jo. Ale opravdu. Tak ti lidé asi nemají hodnoty. Nemají hodnoty. To znamená, měli zůstat stát samozřejmě. Minimálně to, co předvádí Black Lives Matter v Americe, zapalování ulic, dělání bordelu na ulici, zapalování ohňů. To je prostě, chápete? Jenže, jak já znovu jak říkám, jak nahoře, tak dole. Jestliže policie dělá rezy ve vedení fotbalové asociace ČR a zatýká šéfa Berbra kvůli ovlivňování zápasu, tak se nemůžete divit, že potom hráči taky v reprezentaci mají takové zvláštní divné ukotvení. Ne? Mohli říct, no tak nebudeme poklekat. A kdo jim to dal jako příkazem, že musí? Kdo to rozhodl, že musí? No zase Fatscher, ne? To rozhoduje. Ach bože, to je opravdu, víte, ale je to, no někdo by řekl, je to něvaz možno, ale ono to je reálné, je to možné, jako klidně se to stane, že jo. Prostě lidi nemají. Tady to jakoby pronárodní prostě ukotvení. Oni třeba cítí, že by to bylo správné, jako jo, že jako zůstat stát, ale protože jako ostatní jako taky pokleknou, nastává státní efekt, státní kultura, to znamená, to je ten signál, jak jsem psal v té první knize, že jo. Human ex machina. To znamená, to je ten alfa symbol, nebo alfa signál, který se vyšle, okamžitě všichni v místnosti sponzorní, nebo sponzorní na tom hřišti, že jo, vyvolá se signál, davový signál, ten alfa samec, nebo ten, kdo rozhoduje, dá ten signál a najednou všichni v davovém efektu dělají přesně to, co dělá ten, kdo vysílá alfa signál. Všichni pokud. No, tohle to si každý musí přebrat sám, každopádně je to něco neuvěřitelného. Hráči by si to asi měli jako slíznout za to, že se k něčemu takovému podvolili, zvláště když reprezentují republiku, že? Co mají hráči, kteří reprezentují republiku, poklekávat před nějakým americkým sfašizovaným symbolem nějakých černochů, kteří vlastně ani nejsou černoši, protože BLM to je aktivita americké Antify. To založila americká Antifa. Antifu sponzoruje George Soros. To je židovská organizace, nebo tak ne židovská, ale židy sponzorovaná organizace Antifa. To znamená, to nemá nic společného vůbec s černochy. Black Lives Matter. To řídí různí mileniálové, různí Sorosovi pohunci, kteří řídí procesy BLM.
ve Spojených státech. Takže takhle bych to na to reagoval, no a pustili bychom někoho dalšího. Tak já jenom připomenu, že tu fotografii ohledně poklekání české fotbalové reprezentace hráčů na stadioně, tak jsme to zveřejnili i na stránce, facebookové stránce Svobodného vysílače, takže když si nakliknete Svobodný vysílač CS na Facebooku, tak v některém z příspěvků asi tak čtvrtém, pátém, šestém od hora, tak ta fotografie je. Nicméně je to opravdu provařený fotbal, kdy v podstatě dnes už, když se díváte na obrazovku na televizi, vidíte, že někdo dá gol, tak už asi nevíte, jestli ten gol dali spontánně, jestli se to povedlo, anebo jestli to bylo přehem dohodnutý a tak dále. To je něco šíleného vůbec jako dívat se dneska na fotbal. Ale teď je, ještě jedna otázka. Možná jste si všimli, samozřejmě to je zase hypotéza, jo? Moje hypotéza, možná, že se mýlím, je to jenom nějaký prostě takový ten pocit v žaludku, takové to šimrání, že pražská Sparta prostě v poslední době hraje dobře, že jo, hraje dobře, ale ještě minulý rok a sezónu předtím ty výsledky mizerný, že jo, prohrávání zápasů, které měly dopadnout. Jinak, že? A nejenom Sparta, ale i další týmy, že? No a dneska zasahovala policie na Fatschera, Berber, že jo? Zatčení a ovlivňování zápasů, že a co? Kam to bude směřovat? Já neříkám, že to tak je, to je jenom domněnka, myšlenka, možná. Ale pokud by se ukázalo, že jo, no tak asi bych se tomu nedivil. Třeba Čína nemá peníze na Slávy, ne? Nebo třeba jako Slávia jako hrála dobře, ale zase, jako třeba, jo, zase. Hrála ta Slávia třeba tak dobře, nebo něco bylo někde dohodnutý, že něco mohlo někomu někde tím, že a tak dále, chápete? Když CFC byl takzvaně v krachu. Přesně, CFC a když má peníze v krachu, tak nemůžou platit, že jo? A Slávie trhala rekordy. Jo, v lize. Já neříkám, že to tak je, já věřím, že Slavia hraje skvěle, dobře, abych se nikoho nedotknul, ale jestliže policie vrazí na vedení svazu, zatkne šéfa, obviní ho z ovlivňování zápasu nejvyšší ligy, tak chápete, kam to asi může mířit. Co se ještě to znamená to, jak bylo v roce 2005-2006. Ivánku, kamaráde, můžeš mluvit, jo, s panem Horníkem, že jo. Tak tohle to možná bude daleko horší, to bude daleko větší skandál. No ale na to si počkáme, ale pustíme dalšího volajícího do vysílání. Dobrý večer, tak jste se dočkala, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, já bych se ráda zeptala, jaký máte názor na to prohlášení pana ex-prezidenta Václava Klause, staršího teda, pana Vejgla a pana Jakla. Děkuju vám. Děkujeme. Je zdraví, ne? A my jsme se hodně bavili před vysíláním, trošku, když jsme připravili ještě, o čem se budeme bavit v rámci těch čtyř témat, tak jsme právě naťukli Václava Klause, staršího VK. No, samozřejmě, oni měli nějaké teď vyhlášení ohledně vlastně těch koronavirových opatření. Já jsem to tak přesně úplně nesledoval, to prohlášení jejich, ale co na to říkám? No já říkám jako zaplat pánbů, že? Zaplat pánbů za to, že aspoň někdo, že má rozum, ale tohleto jako spíš by se mělo čekat od jiných kádrů, ne? Že zrovna Václav Klaus, že jo, privatizace 90. léta, krachy, kampeličky, tohleto, špinavé peníze neexistují, neznám, nevím, co to je a takové další nešťastné výroky. Tak jistě víme, že samozřejmě harvardské fondy a další. A že zrovna Václav Klaus jako dnes bude hájit takovou tu národní notu, pro mě to jako velký jako překvapení. Já bych to očekával od jiných kádrů. Minimálně od té jediné vlastenecké strany, ovšem ta nazývá své voliče a tady ty lidi na alternativě arrogantními pitomci, no tak to je potom, jak se říká, no dobro došli. Ale já doporučuji sledovat samozřejmě. Doporučuji sledovat jednotlivé ty výroky i Václava Klause staršího a lidí okolo něho. Je to možná taková přípravka na první signální zkusit to možná při volbě prezidenta v roce 2023, zkusit ještě jednou Václav Klaus starší
Samozřejmě, že to zatím není jako oficiálně oznámený. Václav Klaus bude ještě asi přemýšlet, jestli to oznámí nebo takhle, ale já myslím, že on by měl jako velký šance. Jo? Velký šance, protože už je možný úplně všechno, to je, chápete, by byl po třetí prezident, jakože mohl by být ještě, jo, po třetí, po čtvrtý, protože tam je vlastně ta mezera jedna, minimálně jedna mezera musí být, aby mohl jako znovu kandidovat, jedno volební období musí vypustit, že měl dvě za sebou už. Takže je to možná nějaká přípravka a je to, doufám teda myšleno jako vážně, opravdu, že by to bylo vážně myšleno. Samozřejmě, že i politicky je to asi nějak vykalkulované, že to asi přijme příznivě velká řada voličů. Každopádně já bych teď radši se vlastně díval na to, na těch 10% těch, řekněme, lidí, nebo ne lidí, ale 10% voličských hlasů, které momentálně jsou zastoupeny v parlamentu tou stranou. Protože to, co tam probíhá, jak se chovají vlastním voličům, to je něco neuvěřitelného. Někteří ty poslanci, to je opravdu jako síla. Já říkám, v téhleté chvíli se jako láme chleba. To znamená, někdo podporuje Hrušku, někdo nazývá arrogantními pitomci drtivou většinu vlastních voličů kvůli tomu, že ti lidé si dovolili odmítat opatření pana plukovníka. To je, myslím si, jenom ukázka toho, že dojde k situaci, že v tom roce 2023 může to nastat až tak daleko, nebo dojít do té fáze, že spousta lidí přejde od volení samuraje k volení Václava Klause staršího. Dovedu si to představit. Takže samozřejmě, že uvidíme nějaké ty procesy, nějaké ty výsledky, ale jakmile je tam pan Weigl, jakmile je tam Václav Klaus a lidé okolo institutu Václava Klause, je zatím něco mnohem víc, než jenom nějaké nezávazné politické prohlášení. Tohle to spíš je příprava politických pozic pro rok 2023, podle mého názoru. Takže to je můj názor a já dám prostor teď někomu dalšímu, koho máme 21.48, takže ještě stihneme pár. Což by bylo ale hrozné na druhou stranu, protože to vykresluje tu situaci, kdy nemáme kádry mladí, kteří by předali tu štafetu. Jo, to je to šílený. To je pořád ty sami se motají. Je to kvůli tomu, že nejsou kádry a když nejsou kádry, tak dochází prostě k čemu? Dochází k tomu, že se recyklují ti kádry. Zachraňují ty sami, no. Ano. A co vidíme třeba u SPD? Ta SPD vyrábí nějaké nové skvělé kádry? Ne. Recykluje staré kádry z ČSSD, staré kádry z ODS, staré kádry z TOP 09 na kandidátkách, všude, furt pryč, 20. To je přesně, to není problém jenom SPD, tohle to probíhá v většině stran, recyklace politiků. Teď víte, k čemu teď došlo? Dneska přišla nová zpráva, že prý se znovu bude obnovovat Občanská demokratická aliance. Strana zanikla v 90. letech, že se bude recyklovat. To je proces čeho? No recyklace starých kádrů. Recyklace. Protože nejsou noví kádři, tak se recyklují staří kádři. Nejsou nové majoretky, tak se tam dají ty staré, o těch důchodových berlích se tam dají. A budou tam tancovat, budou se pěkně usmívat. Dá se na tom milion tun make-upu, aby to trošku tak nějak vypadalo. Dá se tomu nový kabátek. Ale ty kádři zůstanou stejní. Tohle to přesně jako probíhá úplně všude. A já tomu jako opravdu, to, že nejsou kádři, to rčení, to není jenom rčení, to je konstatování. To opravdu tak funguje. Nejsou. A jak by mohli být? Když není záhodno vychovávat kádry. A proč není záhodno vychovávat kádry? Proč už není potřeba vychovávat kádry? No, protože už to není třeba, protože když se bourá, tak k bourání národních států s cílem vytvoření nového světového řádu, není záhodno mít moc inteligentní lidi rovná se kádry. Nejsou potřeba k bourání národních domů, jsou potřeba jenom lokajové. Ti nemusí nic umět, to můžou být naprosto tupí diletanti, protože dostanou do ruky jenom kladivo a jejich úkolem je ničit, škodit, rozbíjet.
Když se bourá, nejsou potřeba kádři. Tak, a když chcete jenom něco změnit, musíte ty kádry prostě jenom recyklovat. Takže takhle jenom jednoduše, no a jdeme hned na dalšího volající. Nejenom srp, kladivo, ale i samurajský meč. Pojďme na dalšího posluchače. Pán, už mi jeden útek mezi tím spadl z vysílání. Tak jste ve vysílání, polož to otázku. No. Dobrý večer, tady posluchač Richard z Rakouska. Chtěl bych se zeptat pana VK, zdravím vás všichni, jo, do studia. Chtěl bych se zeptat, jestli by bylo možné dostat k té studii od CDP originální link k té studii z Ameriky. Děkuju, budu poslouchat. No, já děkuju za dotaz. Prosím vás, ta studie, tam odkaz je přímo v tom článku pod těma červenýma číslama v hranatých závorkách. Já už jsem to i řešil s administrátorem, jestli se to nemá jako nějak jako upravit nebo nějak to někde uveřejňovat. Ty čísla v těch větách, ty červený čísla v těch závorkách lomených, to jsou odkazy, klikatelné odkazy. Ono to možná trošku jako mate, že tam nejsou podtržítka pod těma číslami, jakože to je klikatelný, ale je to klikatelný. Jo? Ta červená čísla v těch textech, v těch článcích na Aeronetu jsou klikatelné odkazy. Takže tam odkaz máte na tu studii ke stažení, je to v PDF formátu. Jo, já nevím, tohleto... Já nevím, jestli je někde něco špatně. Jo, přece to je logické, jo, máte tam číslo, máte větu a uprostřed té věty někde v polovině je najednou číslo červený v závorce, tak to znamená přece logicky, že to je odkaz, ne? To znamená zdrojování, odkazový. Na to se klikne a máte zdroj. Takže takhle bych na to odpověděl, no a pustíme dalšího volající. Tebe vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač mám. To je furt samé, covid, no. Dobře, trochu jinou soudku. Zajímá mě, co je s Koněvem. Tam se říkalo, že bude zpátky a nějak se to zadrhlo. Kde se to zadrhlo? Já nechci slyšet, že je strčený někde ve stroji za Hadronem Slámou. To je měsný. Ale, prosím? Ale mě zajímá, jestli tam teda bude nebo nebude. Tam byla nějaká od pana VK garance, že se něco ví, že to tam rádi dají. Budu poslouchat, děkuju za odpověď. Nashle. Díky. No, já děkuju, ale pozor, tady asi je nějaký jako informační šum, já jsem nikde žádnou garanci nedával, že se někde něco prostě bude vracet. To nevím, to je pro mě nějaká novinka, to nevím, nedovedu si představit, že v současné době by se tam ten pomník vrátil. To si nedovedu představit. Bylo by to možné, pozor, bylo by to možné, pokud by nějakým způsobem, kterým, jako já si teď ani nebudu představit, jakým konkrétně v dnešní době by to bylo jako schůdné udělat, ale Rusko by třeba podmínilo navrácení, já nevím, sochy Koněva za něco, co by bylo velmi důležité pro Českou republiku. To znamená, například by v Rusku byl zadržen nějaký špeh, nějaký špion český a výměnou by bylo dohodnuto, že bude navrácen, když se vrátí socha Koněva na místo. To znamená nějakým prostě takovýmhle prostě procesem. Ale v současné době jako nějak jinak, nějakým způsobem vracet sochu, to je vyloučené, protože Praha není pod kontrolou Moskvy momentálně ani ze 3%. Moskva nekontroluje procesy ve střední Evropě, už dlouho ne. Celá Praha je kontrolována americkými elitami. Zdůrazňuji americkými. Pokud mluvíte o Bruselu, Brusel je až dlouho vzadu. Procesy Prahy nad Mahrálem řídí Amerika. A pozor, aby jsme byli úplně přesní, američtí, řekněme, šéfové a všichni vlastně, kteří rozhodují, no tak ti jsou zase ovládaní někým nějakými zájmy, že jo? Jakými zájmy? No samozřejmě Izrael. To znamená, zanitky v Praze tahají američtí a izraelští partneři. Takhle. Oni dva. Nebo tyto dvě části. Přičemž ti Američani pracují v zájmu Izraele. Nikoliv, že by Izrael pracoval pro Američany. To by ani náhodou, to by ani nebylo dovoleno. Američané pomáhají budovat velký Izrael.
jejich politici, kteří působí v Praze, a zase jiní politici a řekněme jiné tlaky Izraele, že kádru Halacha, Čepička, Jarmulka, tu si nechám v Praze. Takže v téhleté chvíli nedovedu se představit, jako že by se do Prahy, kterou kontroluje Izrael a američtí bratři, že by se vracel Koněv. To by museli proběhnout úplně jiné kroky a procesy odvratu Prahy od amerického samoděržaví. A to já myslím si teď naprosto irrelevantní, mluvit o tady těch nuancích. Takže takhle bych na to reagoval, no a dáme prostor dalšímu volající. Tak ještě než dáme prostor dalšímu posluchači, já jsem poprosím příště třeba, pokud, a já vím, že to dá hodně práce třeba, ale není nazbyt, není jiného řešení, až budete nám vkládat do úst nějaké výroky, že jsme něco pronesli, něco řekli, něco uvedli, dali nějakou garanci, tak vás poprosíme, abyste vyhledali ten konkrétní pořad, to znamená datum toho pořadu a stopáž, minutáž, kdy jsme ten výrok pronesli, protože takto právě vznikají komunikační šumy, kdy jsme naškáváni z něčeho, co jsme třeba vůbec ani neřekli. Já si také nepamatuju, že by VK dával nějakou garanci vrácení sochy maršála Koněva. Já jsem z toho úplně jako v šoku, jako jo, se dozvídám. Poprosím vás opravdu, abyste nám dali přesný datum toho pořadu a stopáž, minutáž, kdy jsme ten výrok pronesli, protože takto vznikají právě různá nepravdivá nařčení, kdy si třeba i myslíte v dobré víře, že jsme třeba něco řekli, ale my jsme to skutečně neřekli, nebo úplně jinak, jo, prostě to je vytržené, nevím, ale prostě tohle fakt nezaznělo, jo, to opravdu... nezaznělo. Tak pojďme k dalšímu posluchači, pravděpodobně poslednímu posluchači. Hezký večer. Možná přání otcem myšlenky. Tak jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, posluchačka z Ostravy. Chtěla bych se zeptat ohledně covidu. Když to je hra vlastně financí nebo mocenská peněz, tak chtěla jsem se zeptat, jak to teda bude ukončeno. Je to podmíněno tím, že nás opravdu budou chtít očkovat, nebo jak to budou chtít ukončit tady tu frašku celou? Děkujeme. Tak. Jo, děkuji a nashledanou. Do Ostravy VK, já bych to možná rozšířil, když 10 milionů lidí v České republice bude promořených a postupně chytí koronavirus, co potom ti chudáci budou dělat ještě? Tohleto, ptát se například, já vám dám kontrolní otázku. Je to stejné, jako kdybyste se ptala, paní, kdy teda skončí ty epidemie chřipky každý rok? A přesně takhle to bude, ačkoliv je to hrozné, samozřejmě. Je to děsivé. Ale přesně takhle to skončí, respektive neskončí s covidem. Covid zůstane. Stane se z něho sezónní problém, sezónní chřipka, která natrvalo se stane kontrolním mechanismem řízení populace na jaké prioritě? Kontrolní otázka. Na páté prioritě. Chemicko-biologické, totální trvalé řízení obyvatelstva díky neustále se vracející a trvalé epidemiologické hrozbě s nepříliš účinnými 50% účinnými vakcínami VIS AstraZeneca bude nutné omezovat obyvatelstvo, řídit, špiclovat, špehovat, trasovat, sledovat, monitorovat, měnit, restrukturalizovat, financovat a reformovat, transformovat společnost pod rouškou COVID-19 natrvalo. Sezóně, chcete-li. Takhle to mají připravené. Pozor, chyba. Neptat se, kdy to skončí. Protože to by bylo stejné, jako ptát se na chřipku, kdy skončí epidemie chřipky. Víte, že neskončí nikdy. Budou se permanentně každý rok vracet v různých iteracích, v různých mutacích. Oni si totiž uvědomili, mluvíme o globalčicích, to znamená o světových sionistech, oni si uvědomili války, to oni nechtějí. Mediálně to nefunguje, to zjistili nefunguje. Ano, světonázorově to může fungovat, ale oni potřebují teď rychlá řešení a světonázorové řízení je strašně dlouhé, na dlouhé generace. Takže bankovní to samé.
Takže co oni udělají? Oni se rozhodli, že provedou globální reset na páté prioritě pomocí viru, který zůstane, který bude trvalý a který se stane čím řídícím nástrojem celosvětové populace, západní říkejme konkrétněji, celosvětového řízení na páté prioritě pomocí COVID-19. Protože nikdy to nebude dotažené do takového důsledku, že za prvé vakcíny by byly 100% účinné, nikdy nebudou, stejně jako na chřipku nikdy nebyly, za prvé, a za druhé nikdy se nenechají očkovat všichni lidé. Jedno i druhé se stane tím základním mixem totálního trvalého řízení obyvatelstva na páté prioritě pomocí covidu. Natrvalo. Žádný konec. Žádný konec. Takže já vím, že tohle to může teď znít jako tvrdá konspirace, nebo jako depresivní pesimismus. Ne, to je pouze realita. To je konstatování reality. Přesně takhle oni to tvrdí. Proč myslíte, že by AstraZeneca už dopředu ve své studii vysílala takové ty balonky a signály, že pozor, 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 naše vakcína z klinických testů vyplývá, že má jenom 50% účinnost. Pozor, pozor, pozor. Myslíte si, že oni kdyby chtěli udělat 100% vakcínu, že ji nedokážou vyrobit? Ale dovedou. Dovedli by vyrobit. Ale proč? Oni vyrobí 50%, aby byla nejistota, aby dál se mohlo kontrolovat. Protože když bude jenom 50%, co to znamená? Kontrolní otázka zase jenom pro hloupé. No bude třeba i přes vakcinaci nadále testovat obyvatelstvo. Trvalé. Protože nebude možné se spolehnout 100% na účinnost vakcín. Testovací lobby bude trvat. A tím, že bude trvat, bude možné trvale vyrábět pozitivní pacienty. Bude možné trvale vyhlašovat, kdykoliv to bude záhodno, vyhlašovat lockdowny. Kdykoliv. To znamená, pozor, oni jsou velice inteligentní. Řízení na páté prioritě, takhle jak je naplánované, je naprosto geniální. A jen velice těžko odhalitelné. Ale jinak konceptuálně skvěle připravené. Naprosto geniálně. Protože oni, když to zmanažují, když management bude v pořádku, když to zvládnou, když to zmanažují, tak oni budou moci kontrolovat celou populaci na páté prioritě díky nepříliš účinným vakcínám a díky neustálému monitoringu a pomocí testování. Takže takhle já bych to uzavřel, máme 22.03. Poslední dotaz to byl, já vám děkuji za poslouchání, doufám, že se vám to dneska líbilo, že jste dostali nějaké nové informace, no a pokud si najdete čas, tak příští týden v pátek po 19. hodině se opět uslyšíme. Já se loučím s tebou, Vítku, s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači. No a pokud tedy ještě potom budete poslouchat Svobodný vysílač, tak vám přeji krásný poslech. No a my se uslyšíme opět za týden. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já bych jenom doplnil v rámci těch vakcín, kdyby byla 100% účinná, tak všichni lidé by třeba byli proočkovaní. A koho by potom kontrolovali, kdyby si uvědomili vlastně, že není koho, protože všichni už jsou imunní proti covidu. Takže co by potom dělali? Vlastně by neměli důvod kontrolovat. Ano, ano. To si musíme uvědomit. Tak fajn. Veka, já ti moc děkuju za pořád, Petře, tobě také. Milí posluchači, mám za telefony, že nás posloucháte, sdílíte, komentujete naše pořady na YouTube, na Facebooku můžete, pardon, na YouTube, také na Facebooku můžete samozřejmě hlasovat i v našich anketkách, které budete mít v popisu pořadu. My se omlouváme za minulý pátek, měli jsme problémy s uploadem pořadu na YouTube, bylo to tam až někdy kolem 1 hodiny, teď to bude snad v pořádku, ten technický problém se snad vyřeší a bude to v pohodě. Takže děkuji vám všem, mějte se všichni krásně. No a příští pátek jsme tu znova, my samozřejmě budeme vysílat 24 hodin denně pro vás na Svobodném vysílači. Hezký večer. Tak VK, Vítku, děkuji pěkně za pěkný pořad. Všem, co jste volali, také děkujeme. Omlouváme se, co jste se nedovolali. Nevadí, snad příště. A zahrajeme si písničku a budeme končit. Takže pěkný večer všem a dobrý poslech toho dalšího, co přinese Svobodný vysílač. Od mikrofonu se tady teď s vámi loučí, kromě Vítka a VK, také Petr Václav. Mějte se moc a moc pěkně. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS.
Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.